Vítejte u Vortexu 216, ahoj kluci. Ahoj Jirko, ahoj Honzo. Čau. Ahoj. Natáčíme netradičně brzo, ale to z vašeho pohledu není až tak důležitý. Možná jenom upřesním, že brzo z hlediska času, dříve než obvykle a dokonce i dřív týdnu. Tento vidcast vzniká ve středu na místo ve čtvrtek, takže pokud třeba v noci ze středy na čtvrtek se něco strašně důležitého stane a my to tady nebudeme reflektovat, tak to je tím důvodem. Takže nebudeme úplně super aktuální, ale to neznamená, že to povídání nebude zajímavý. Vy jste si oba kluci přichystali nějaký témata, já konec konců něco taky, tak asi začneme u Zdeňka, aby nám prozradil, s čím nás seznámí. Pokud sledujete Vortex pravidelně, náš vidcast, tak víte, že já mám docela rád takový ty různý ankety, respektive spíš pak výsledky nějakých průzkumů, anket a tak dále. A tak jsem teďka využil toho, že Newzoo, ta agentura, která velice často vydává nějaký reporty týkající se světa videoher, tak vydali další takový jako report, který vychází z dat, který sbírali kdy od února do dubna letošního roku a zaměřoval se na to, jakým způsobem odlišný věkový kategorie, řekněme, nebo generace vnímají videohry. A to je samozřejmě hrozně jako široký pojem, ale to prostě zacílený na to, jako kolik času tam tráví ve hrách, jak ty hry hrajou, jaký hry hrajou, jak třeba reagují na reklamu ve hrách a takovýhle jako věci. Samozřejmě bude to pár čísel, pár procent, ale snažím se tam jako dávat i takové zajímavosti, u kterých se myslím na některých místech docela zasmějeme, nebo minimálně si řekneme, tak takhle to asi ta moje generace má. Jenom podotýkám, že jsme tady jako zástupci dvou generací, generace X a generace mileniálů, to jsme my s Jirkou. Tady Honza je X. Pokud jsi před... Jo, asi pojď. Mně to pořád přijde takový hadlivý, to označení. Před rokem 80. Mileniálové. Jo, jasně, no. No, já se s tím nestotožňuji a chci být prostě vyloučený z té kategorie těch mileniálů. Protože když se řekne mileniál, fakt, tak si všichni představují, a to je jedno, to se to pořád posouvá, ale že to je nějaký jako mladý blbeček, co prostě žije doma s mámou a dokud matka funí, tak jsem u ní, mama hotel, prostě nemá žádnou zodpovědnost. Dokud máma funí, tak jsem u ní. To se zná. Takže prostě já žádám nějaký příslušný úřady, aby mě oficiálně vyškrtli z kategorie mileniálů. Jestli je to zapotřebí, tak se klidně nechám papírově postařit. A co bys chtěl jako spíš být? Chtěl bys být generace X? Ano. Nebo no, asi X. Ještě, no. ještě předtím jsou jenom baby boomři. Boomer, ne, myslel jsem, co je potom. Po mileniálech jsou generace Z. Z to teď no nechceš. A i Z zní líp než mileniálové. Z teď nezní dobře. A pak je generace alfa. Ty tak koukám, že ty mileniálové to chytli. Tam prostě... spadají třeba naše děti. To jsou generace alfa. Pokud jsou narozený po roce 2010. Tvoje děti už jo, vlastně jo, taky. Jo, to jsou alfičky. No. Jasně, takže to jsou alfičky. No nic, to bylo trochu o tématu, no. Ale ty budeš mít ještě dost času nám to upřesnit. Přesně určitě, to určitě, rozvrstvení, to všechno, že abychom si to zopakovali. To bude důležitý, protože se to právě jako o to opírá v podstatě. Jaká z těch generací? Na začátku se musíme všichni naučit, kdo jsme jaká generace. Takže od roku 80 začínají mileniálové. Ne, začneme boomerama, od roku 46. Ne, od roku 80 začínají mileniálové. 81. 81 až 94. Takový kousek, to jsem se z toho mohl vyblíknout. To je takový rozdíl. To jsou úplně jiný lidi, že jo? To jsou. No to je nehoráznost. Honzo, zažili, prosím tě. Zažili pád prostě železní opony, že jo? Pojď mě uklidnit nějakým tématem o starších lidech. Já se neuklidním, protože mám téma ryze diskuzní tentokrát. Výborně. Nemám na to ani nějaký silný názor, takže mě bude zajímat ten váš a bude to téma... Ten je taky velice slabý. Zvlášť dneska. To je to téma, teď to řeknu, cena her. Cena her. Takže doufám, že to nebude nic konfliktního a budeme se bavit. No ale je tam spousta teď věcí, které... Ne, konfliktního to ne, protože my jsme se rozhodli, že toto bude takový bezemoční vidcast. City uvnitř, žádné emoce zbytečné. Hele, Data taky mluvil docela v pohodě a ten taky neměl moc city, ne? Dat, kamaráde, nebo si tady ještě vědem do vlad. Hele, my jsme tady Bohdana Tůmu, který na to vzpomíná, jako blbě přejmíme. Dat, dobře. Tak Dat taky přece mluvil docela jako člověk. Ne úplně, ale nemluvil jako robot. To přece nemusel dělat, ne? Že ne, jsi no, my jsme dobře, horší vývojový model. Co máš ty za ten? Co máš ty za téma? Nějaký neznámý fakta o videohrách, takový zajímavosti. Okay. Není to kvíz, já vždycky jako seznámím s nějakou zvláštností z historie videoher, nemá to ani nějaký zastřešující. Třeba jako, že pixely dřív byly kulatý. No, to by tam klidně mohlo být, kdybych to tam měl. Přesně tak, teď si na to kápnu. A vybral jsem je fakt úplně náhodně, co mě tak cvrnklo do nosu, i když musím říct, že jedna konkrétní věc, na kterou jsem narazil někdy v uplynulém měsíci, byla jakýmsi spouštěčem hledání podobných podivností. Tak. Dobře. Fun fact teda, jo? Jsou to takový fun facty v zásadě, ale přísám nejsou vydolovaný, jak to obvykle vzniká, z jedné nějaký konkrétní stránky, která se pořád dokola ten článek recykluje a recykluje, jak to určitě víte, že to je na internetu, ale snažil jsem se jako do toho vložit trošku víc, nemám jich žádnou, není to takový to jako 150 plus jednovětných fun factů, je to 5-6 takový jako
vybraný, který mě prostě osobně no, přišly zajímavý. Já miluji fun facty, jako herní a není to jednoduchý. No, on to není ani jako kvíz, ale samozřejmě budete jasně moci se zapojit dobře a zkoušet hádat. Není to, je okay, to částečně okay gamifikováno. Tak je. Interaktivní to prostě dneska bude, nepochybně, tak pojďme na první téma. Zde někdo nám sliboval, že nás vezme do světa čísel, ale zábavných čísel, budou to takové veselé jedničky a nuly. Zábavné čísla se takovým princem. Ano, přesně tak se bude jmenovat tenhle ten pořad. My jsme teď dneska natočili obzvlášť uvolněný novinky. Ve středu vám to ne? Jo, dneska. Veselá čísílka. Dneska nás třeba napadlo, že my jsme v novinkách v každý zprávě mohli říct slovo ryba. A někde to šlo líp, jako třeba u rybářského jako, simulátoru. Jako, že jste se vsadili mezi sebou, jako jako ani ne, my se ani nemusíme vsadit, hele, my jsme takový jako naladěný, že se ani nemusíme vsadit. A už je to venku teda teď, takže teďka už lidi... to stříhá vlastně z toho pohledu jo našich diváků, jo, to byly minulý. To byl ten moment, kdy prostě začali padat odběratele. Tak, přesně. Myslím, jako na střejáku to šlo dobře, rybářský simulátory ty přímo k tomu sváděli, ale na konci u prostě Call of Duty Warzone... Pozvánka na herní výstavu třeba. Tam už to trochu skřípalo. No dobrá, tak ale pojďme teda k tomu tématu, nechme ryby rybama. Jak už jsem tady naznačoval v tom samotném úvodu, agentura Newzoo udělala další průzkum, byl to průzkum, který probíhal od února do dubna letošního roku. Věci zjistili, rubrika? Věci zjistili, ano, přesně, ale Newzoo je prověřená agentura a často jsme ji tady citovali, takže v tomhle hledu já se určitě nebojím. Ostatně respondentů bylo 75 930. Říká se, že 1000 je jako dobrý, kvalifikovaný vzorek, ale 75 930 mi přijde jako solidní číslo, ze kterého se dají dělat nějaký závěry. Navíc to bylo rozvrstvené do 36 zemí nebo regionů, řekněme, takže jenom namátkou byly to údaje, nebo jsou to údaje ze Severní Ameriky, části Jižní Ameriky, z celé Austrálie, z Ruska, z Indie, z Čína a z těch evropských zemí. Tam jsou namátkou Švédsko, Finsko, Německo, Polsko, Itálie, Francie, Benelux, Velká Británie, Španělsko nebo Turecko, ale chybí Česká republika, chybí Slovensko, chybí třeba i Rakousko, jenom tak, abych jako řekl, že... Aby nám to nebylo líto. Aby nám to nebylo líto, přece jenom, že jo, jak se říká, že jo, Vídeň ještě víc na východě než Praha, jak se vždycky takhle jako komentuje, tak chybí třeba i Rakousko. No a jak už jsme tady jaký říkali v tom úvodu, tak důležitý je to vymezení těch generací, protože celý ten průzkum se týkal toho, jakým způsobem jednotlivý věkový nebo prostě jednoduše generace lidí těm hrám přistupují ve smyslu toho, jak v nich tráví čas, jak ty hry hrajou, protože to vás možná překvapí, teď už ani zdaleka se hry jenom pouze nehrajou. Interakce s hrama, ta je mnohem jako širší a dokonce ti, kdo pouze hrajou, jsou jako na okraji. Jo? Ti, kdo pouze hrajou. Hmm. Jo? Takže k tomu se dostaneme. Čili ty generace, to je ale důležitý vymezit. Já to vezmu od těch nejstarších, to jsou ty boomři, nám tady několikrát zmiňovaný, konkrétně ta baby boomři, a to je skutečně ročník 46 až 65, takže hádám pravděpodobně samozřejmě věk našich rodičů cca, i když třeba můj táta je generace X, protože se narodil až v roce 63 a ne, vlastně kecám, jasně, špatně, omlouvám se tatínku, seš baby boomer, ale ta další generace, to znamená generace X, je 65 až 80. Jsem já. To je Honza. Pak jsou mileniálové, proti kterým se tady Jirka tak výrazně vymezil. Mně se nelíbí ta nelichotivá nálepka. Myslím, že to získalo takovou špatnou pověst. Přitom je to rok 81 až 94. Tak husákovo dítě se tomu říká, nebo to jsem já? To se ty furt, no, to je konec 70. No právě, no. No jasně, 80-kama to myslím končilo. To už mi tam za nás se to už asi nevztahuje. Ale je zajímavý, že ty mileniálové, když se teda dostaneme ještě k tomu názvu, jako ano, samotným, že jako přišli v té kategorii věkový 1981 až 1994. Proč to není generace, která jako se narodila v novém miléniu, nebo jako nebo na přelomu milénia? Proč to není až ta generace? No protože tenhle hnusný název dali nám. No dobře. Prostě oni ty mileniálové ho určitě nechtěli. Takže 81 až 94 mileniálové, pak po nás přišla generace Z, to je 95 až 2009 a všichni mladší 2009, to znamená roku 2010 a dál, tak jsou generace alfa. A kdo to vymýšlí tyhle ty názvy? Přesně, teď jsem to je tady na to nějaká komise? Z, alfa. Hele, je mi líto, tohle bude muset být součást nějakého jiného bloku v jiném podcastu, dobře, ale dobře. To já skutečně nevím. Ne, fakt, já to vypadalo, že si dělám legraci, ale vážně by mě to vlastně taky nevím, asi to prostě společnost nějak vymyslí, já nevím. No. Tak jako, ty boomery, to bych ještě by jako pochopil po válce, jako začal být asi větší. Ale podle mě to, já nevím, můžou to být nějaký skupiny nějakých dětských psychologů nebo psychologů, který prostě označí tu skupinu, přejme to nějaký jedno médium a pak už to prostě rozkopíruje všude po světě, nevím, jako asi jo. U těch baby boomerů to dává smysl. Že? No tak tam je to jasný. Tam je to jasný. Po válce prostě booming. Ale
Jinak nevím, no. Generace X jako nějaký jako válečnej do X třeba konfla... všichni. Jo, dobře. A ty prostě co, jako děti po nás, tak ty mají nohy do Z, jo? Nebo nevím, jak to by zní. Dobře, ne. Tak tolik teda k tomu rozvrstení, doufám, že to pamatujete. Už jsme tady udělali bordel, boomři, generace X, mileniálové, Z a alfa. Takhle to jde od nejstarších k nejmladším. Obecný závěry tohohle z toho celého průzkumu, toho velkého průzkumu, těch 76 tisíc necelých lidí, jsou tři. V první řadě hraní patří k největším platformám zábavy a s každou generací se ten zájem zvyšuje. Je to prostě číslo jedna, pokud se bavíme o zábavě. Skutečně. Pak tam ještě se dostaneme k tomu rozvrstvení, že třeba sociální sítě, které by vás napadly jako další forma hodně populární zábavy, tak jsou až podle tohohle z toho průzkumu až za těma hrama. Byť třeba jenom o 1% v některých těch skupinách, ale prostě je to hraní číslo jedna. Pro generaci alfa jde o největší zdroj zábavy, víc než ty sociální sítě, víc než streamování her nebo seriálů, víc než koukání na telku a tak dále. Rostou pochopitelně i útraty v těch hrách, bavíme se teďka samozřejmě o nějakých mikrotransakcích, a to zase roste s každou tou generací víc a víc, jo, jak přichází. Přibližně polovina mileniálů generace Z a alfa, tedy ty tři jako nejmladší v té naší tabulce, tak ve hrách někdy něco utratila nebo utrácí. Jo, takže už vlastně od nás, od mileniálů, se to jako týká opravdu značné části lidí. No a co se týče těch útrat, tak v roce 2023 se odhaduje, že přesáhnou 200 miliard dolarů ročně, tedy v celosvětovém souhrnu, což mi přijde docela fajn. Naznačil jsem taky tu skutečnost, že se rozšiřuje význam toho slova jako jít hrát nebo hrát hry, jo, užívat si hry, daleko za tradiční způsoby. To se mi líbí. Tradiční způsob, prosím vás, hraní her je, hraní, že tu hru hraješ. Ale 3/4 hráčů připustili, že hru spouští proto, aby taky, mimo jiné, trávili společný čas s někým ve virtuálním světě, nejčastěji za účelem nějaký komunikace, sledování nějakých společných eventů. Takže zapnou tu hru, skočej do ní a pak jsou pasivním příjemcem něčeho, co v té hře je, nebo spolu mluví. Chápu, částečně to vnímám i na sobě, ale většinou to hraní pro mě, když tu hru zapnu, tak je spojený mimo jiné s těma dle věcma, ale taky s tím hraním. Jo, takže zase, jak to máte vy, to se k tomu určitě dostaneme v průběhu. No a pak roste konkurence, to je zase, to bude ta třetí část tohohle z toho mého povídání, konkurence ve snaze zapůsobit na konzumenta her, co by prostředka někoho, kdo by měl jako naskočit na nějakou reklamu, jednoduše řečeno. Prostě to zacílení těch marketingových snah jednotlivých společností se snaží přijít s nějakýma novýma způsobama. A to prostředí je prostě mega konkurenční, protože v tomhle tom digitálním světě na ty hráče ta reklama působí ze všech stran. Neexistuje univerzální marketingová metoda, to je samozřejmě závěr tohohle z toho, protože ta skupina je hrozně pestrá, každá má prostě nějaký svoje vlastní zájmy, ať už herní, ale samozřejmě i sociálně společenský, takže je to jako velice těžký. Ale na druhou stranu, když se podaří nějaký značce najít ten způsob, jak oslovit nějakou konkrétní skupinu, tak hráči inklinujou k tomu, aby jako na tu reklamu naskočili mnohem víc než ti, kdo se označují za nehráče. To znamená, že v uplynulých 6 měsících nezapli žádnou videohru nebo hru na mobilu nebo prostě něco. Jsou nehráči. Takže ty hráči jsou prostě zvyklejší jako víc to vnímat a víc na to naskakovat. Ale pojďme na začátek tedy, pojďme k času stráveným s hrami. Jak to mají ty jednotlivé generace? Jak tráví ten čas ve hrách v porovnání právě s jinýma formama zábavy? Tak ta generace alfa, když začnu těma nejmladšíma, tak ve hrách, nebo si hry bere za formu zábavy z 21%. Prostě 21% lidí říká, že hry jsou číslo jedna. To je prostě to pro ně na prvním místě. 18% říká, že by to byly sociální sítě. 18% stejný počet těch oslovených respondentů bere za číslo jedna seroše a filmy, prostě koukání na streamovaný obsah. 18% stejný počet zase vidí televizi jako hlavní prostředek zábavy, takže ne streamování, ne Netflix a HBO, ale programy v broadcastingu, prostě televize. Hudbu považuje za číslo jedna 13% lidí a čtení 11% lidí z generace alfa. U generace Z, to znamená tedy ti lidi, kteří se narodili mezi lety 95 až 2009, je to 17% hry, ale 23% sociální sítě. Takže pro, jako 23% lidí vidí sociální sítě na prvním místě. Jo? Pak 19%, to znamená ještě před těma hrama, jsou pro ně seroše a filmy. 14% to je televize, 17% vidí hudbu jako první způsob zábavy a 11% čtení. To je stejný jako u té generace alfa. Mileniálové, my, za první způsob, pokud bych měl říct, nebo jako nejsilnější způsob zábavy, vidí ty sociální sítě, 21%. 20% to jsou seroše a filmy.
teď jsem se otočil. A ne, říkám to dobře. Seroše a filmy. 18% vidí televizi jako nejlepší prostředek zábavy, 16% hudbu a až 14% videohry. Takže docela malý jako v porovnání s těma ostatníma skupinama vzorek lidí nebo počet lidí, kteří to vnímají jako číslo jedna. A bohužel teda na posledním místě čtení zase jenom 12%. U tvojí generace je nejsilnější formou zábavy televize, 25%. Pak na shodným druhém místě jsou streamovaný seroše a sociální sítě. Pak s 16% je to hudba, s 12% je to čtení a s 11% to jsou hry. A teď, když se u toho zastavíme, my jsme tady řekli ty naše dvě kategorie. Je to tak? Nebo my jsme bohužel úplně mimo tuhle kategorii, protože se tím v zásadě živíme. Chápu teda dobře, že to číslo definuje, kolik procent těch respondentů v té věkové kategorii vnímá tu konkrétní kategorii jako primární. Ano, jako první tak. To. Ano. Jo, takhle no, tyjo. Tak to dává smysl, že čím jsou lidi starší, jasně, tím vidím. Spíš u nás třeba budou sledovat televizi, než hrát videohry. No, ono tam těch trendů jako vlastně moc není, že já to tady ještě vidím jako vlastně jasně. Na té obrazovce, tak jako dobře vidím tam ten sestup prostě u těch her, který jako jednoznačně od těch boomerů, máš tam 6%, to trošku předbíhám, to je spoiler, pardon. To nevadí. A jde to až tím 21% u té generace alfa nejmladší, tak to je jasný. A jinak to je takový jako dost, mi přijde... Nahodilý. Zajímavý je to čtení, který je vlastně víceméně stejný. Vždycky. Až na ty boomery, řekněme, tak je to prostě víceméně nastat nějaký... Pak jako, už by to zase klesalo, jo, protože stejný, starý 11, lidi hůř vidí. No to je, co víš. To není žádná neúcta. Já vím, no jasně. Už neutáhneš to tolik nás, ti to rozjíždí. Je těžko z toho vzít nějaký... Co mě tam jako zajímá, fakt jsem se tady jako pomyslel, úplně jsem se až jako zatřás, jako co to musí být za lidi, který označují za svoji primární jako zábavu sociální sítě. Ale já jsem myslel, ale na to tež. Jako to jsem si fakt říkal, jako že prostě... Ale zároveň se tomu tolik nedivím, protože no, nedivím, když no, ale, sleduju lidi, tak ale mám že pocit, to řekneš že, ještě navíc. Že to je hobby, že to prostě, nikomu. Jasně. Hele, já myslím, že tohle nejvíc reprezentuje, do určitý míry odráží to, že my jsme z jiný generace, než je třeba ta, která by to označila za svoji největší nebo nejdůležitější zábavu, právě protože my na to pohlížíme jako na svýho druhu zlozvyk, můžu to tak říct, zlozvyk, no, asi jako chápali byste to podobně, jo? Trávíme na tom čas. 20% lidí v našem věku to považuje prostě za největší jako zábavu. No, ale je to co pochopitelně méně, než, to nahlas, než jako, u těch nejmladších lidí, kde to už nebude chápaný ani jako zlozvyk, bude to prostě chápaný jako zábava. A asi podobným způsobem jako generace mých rodičů považovala televizi, když jsem byl dítě, za zlozvyk. Než přišel počítač a konzole a zjistil, co to je skutečný zlozvyk. A kdybych jako trávil od rána do večera v knihách, tak by za to děkovali. Ale mýmu tátovi, jeho rodiče v uvozovkách nadávali za to, že marní čas s čtením knih, opravdu mi to mnohokrát vyprávěl, že prostě jeho rodiče považovali čtení knih, teď se tady bavíme o prostě 50. 60. letech, za jako hloupou zábavu, nebo že nedělá nic užitečného, ty furt čteš, ty furt si čteš jenom ty své knížky. A z našeho pohledu to by bylo jako, že vidět ty rodiče, prostě, já nechci si přečíst toho Žila Verna, že jo, prostě on nečet žádný jako blbosti, že jo, to, co dneska je považovaný za nějakou prostě ušlechtilou krásnou literaturu. Hele, můj táta žil na vesnici, normálně prostě se zapojoval do hokeje, fotbalu a tak dál, ale byl považovaný za jako divnýho, když prostě trávil o víkendu x hodin ve svý chatce na zahrádce a četl Májovky a Verneovky, že? Taky prostě, jo, takže se to určitě posouvá, no, u těch boomerů ty už to tady prozradila, to není nic jako šílenýho, pro ně nejvyšší formou zábavy televize 36%, pak to samozřejmě klesá, ať už se bavíme o streamovaných seriálech nebo filmech, myslím, že i ta jako generace boomerů není tak stará, myslím, zejména teda ty nejmladší z těch boomerů, jo, narozený kolem roku prostě 60, na to, aby nebyli schopni adoptovat ve svý hlavě to, že existuje nějaký Netflix a HBO, jo, to si myslím, že jako pořád je prostě úplně v pohodě, takže v tomhle ohledu není se co divit, ale taky 16% stejný počet tedy lidí to považuje za vrchol zábavy hudbu, společně teda s těma streamovanýma seriálama a filmama, což mi taky přijde docela fajn. 14% chce číst, 12% chce nejvíc trávit času na sociálních sítích a považovat je za nejlepší způsob zábavy a pouze 6% vidí hry jako ten hlavní prostředek. Takže já si myslím, že co je na tomhle nejzajímavější, je skutečnost, že se ze sociálních sítí možná stává generační přežitek, protože ta nejnovější generace, nejmladší, ta alfa, už je nepovažuje za ten vrchol té zábavy. Víš, jakože... Tak oni možná ty sociální... Když se řekne jako Facebook, tak najednou
mně přijde, že Facebook je záležitostí třeba mojí generace. Nebo řeknu, takový to nelichotivý, já to vlastně jako nemyslím nějak špatně, ale prostě jako nějakých jako mamin. Že tam prostě jsou tam v těch skupinách. No, jo, a to stále vyšší z tý 20, že jo? U Facebooku to možná bude takhle, to i jasně, chápu, proč to říkáš, ale u TikToku nebo Instagramu... Nepochybně, určitě. Takže asi bude záležet na tom, jaká sociální síť. Jo, máš pravdu. Ale jinak si myslím, bez ohledu na tu statistiku teďka, že obliba sociálních sítí vlastně neustále roste a že naopak, čím jsi mladší, tím spíš budeš inklinovat k tomu, že to budeš v nějakým širším slova smyslu, ne právě, že si představíš jednu sociální síť, ale věci na YouTube a tak dál, prostě takový ten jako kontaktní internetový obsah. Nejenže to se k tomu budeš hlásit a nebudeš to považovat za nic jako zvláštního, říct, že to je prostě tvoje hobby nebo tvoje zábava, zatímco nám to třeba už tak úplně neštimuje. Jenom bych tomu dodal, že ten přeliv těch lidí třeba do těch her souvisí s tím, co tady budeme probírat ještě dál, nebo co už jsem já říkal, že v těch hrách možná už nehledají jenom tu hru, ale právě tu sociální síť tak je dost možný, jo, že vlastně ji využívají právě přesně, aby se mohli spolu bavit, něco spolu zažít v tom virtuálním světě, ale vlastně ty hry jsou jenom prostředkem toho, jak to dosáhnout a všechny takové ty řeči, které třeba my úplně nebereme už jako nějak, že bychom jim úplně rozuměli, ale prostě takové věci o metaverzech a prostě takových věcech si myslím, že vlastně jako by mělo do nějaký míry suplovat ten sociální svět. To by částečně vysvětlovalo popularitu Fortniteu a podobných her, který nejsou jenom tou hrou v pravém slova smyslu, nejen, že jsou samozřejmě online, ale jsou místem setkávání, koncertů, nejrůznějších eventů. Já jsem tohle teda zažil osobně nedávno jako vlastně poprvé v Sea of Thieves. Kde jsme se setkali prostě s pár kamarádama, já jsem se tam dostal mezi ně jako poprvé a tam jsem to opravdu zažil jako premiéru, že jsme prostě byli na nějaký akci a jsme tam jako seděli, četovali jsme, každý měl tu svoji roli v té hře, ale vlastně ten zážitek byl opravdu o tom, kecáme, vlastně se tady bavíme o real life problémech. To, a, jo, jenom jsme tak trochu na nějaký plachetnici. Tak současně kolem toho něco, každý jako dělá svýho a občas si tam k tomu něco řekneme, ale vlastně to gro toho zážitku bylo vlastně, já nevím, potkali jestli jsme to bylo zrovna v covidu, jo, teď trávíme tady čas a kecáme. Jo? A to já si myslím, to je super jako věc. To je věc, jo. To je pro mě to substituce hospody, protože já jsem nikdy nechodil do hospody moc. Jo, nebo jako pravidelně, víš, jako někam, že bych měl prostě nějakou hospodu, kam bych furt chodil s nějakýma štamgastama prostě pokecat. Takže pro mě je to prostě hraní Counter-Strike. Teďka jsem koukal, jak spustili Fall Guys jako free to play, že v noci právě tu první noc, kdy to jako fungovalo, tak že hráli jako vlastně vysoký představitelé Microsoftu, jako Larry Hrib, Phil Spencer, ještě prostě s někým a jehož jméno jako neznám, nevím vlastně, kdo to byl, kdo tam byl s nima, ale postoval na Twitter prostě fotku, kde vyhrál, ale Larry Hrib mu to komentoval, no to jenom proto, že jsme tam byli prostě s jako Xbox P3 ti udělat jako Lucky Charm a prostě jasně, užili jsme se tu noc, jo, takže to vlastně mohlo být podobný, jo, že se prostě po práci řekli, jak si pustíme Fall Guys a pokecali si ve Fall Guys, jo, během toho hraní, jo, takže jako jo, pro mě to není úplně nepředstavitelná věc. Každopádně jsme se tady bavili o tom rozvrstvení, o tom, že třeba právě ty boomři jako nehrajou tolik hry nebo nepovažují je za nějaký vrchol zábavy, ale přesto, když vlastně v rámci tohoto dotazníku padlo, jak jako přistupují k těm hrám a zda je někdy zkouší, tudíž jestli v té definici tohoto průzkumu zapadají do skupiny herních nadšenců, to jsou lidi, kteří jakýmkoliv způsobem interagují s hrama, jo? Ať už je sami hrajou, na sociální síti, prostě jestli jako mají nějaký kontakt. Je to taková ta jako nejširší skupina, jo? Kdy se ani nedá ten člověk označit za hráče, protože nutně nemusí být hráč, může to být prostě někdo, kdo jako točí prostě virtuální sloty, někdo, kdo prostě obstarává někde nějaký políčko, ale taky člověk, který prostě hraje Star Citizen. Tak v té skupině boomerů se pozitivně, jakože nějaký vztah k těm hrám, ale teda velice široký, má vyjádřilo 46% lidí. Takže jako i oni mají prostě nějaký kontakt a vztah a pak je to samozřejmě jenom vyšší číslo, je to logický. Tohle nechápu, takže 6% lidí boomerů, 46. Dobře, jo, jo. Ale 6% označí hry jako za svůj největší jako fetiš, nebo jako ano. Největší jako což ale neznamená, ale ano. Že by si nikdy nezahráli hru, jenom by to nebyla ta jejich první volba. No pak 6% je první volba a 46% jsou lidi, kteří prostě obecně jako hrajou hry, ale nemusí to být jako první volba. Možná spíš jestli k ní mají, já bych řekl, že spíš jako mají pozitivní vztah k tomu. Protože nemusí být něco úplně to nejvíc, co by si chtěl v životě dělat. Jasně, tvoje primární zábava nemusí být čtení knih a přesto je máš rád. A přesto si prostě rád přečteš nějakou knihu. Takže jako proto říkám, že to je opravdu ten jako nejširší pohled na to označení jako hráče, nebo prostě člověka, který jako nikdy hrál nějakou hru, takže jako není to vlastně úplně prokazatelný, protože není vypsáno, co s těma hrama ten člověk jako dělá nebo jak je hraje, ale jakože nutně
nutně prostě to nevidí, jakože to je satan černý, chlupatý, ale že si to prostě může taky zahrát. A mimochodem v tom dotazníku se ptali i na jiný formy zábavy, nebo to bylo konkrétně, že si vybírali jenom z těch kategorií, které si jmenoval, nebo je možné, že jsou tam jiný kategorie, které se ale nedostali, protože mě překvapilo, že tam nejsou věci prostě jako, já nevím, sport, sex, nebo... Jasně, jo, chápu. Víš, kam mířím prostě, že to vypadá jako, že máme pět druhů zábav. Pozor, dotazy, jasně, to jsem vlastně měl říct, mířili vlastně jako na online populaci. Mm-hmm. Takže to, co děláš jako ve světě, který je napojený na internet, řekněme. Jo? Sport, sex. I když to čtení už jo, tam jo. Jako asi nezapadá tolik, ale jako má se to prostě týkat vyplňování zábavy jako tímhle způsobem. Možná sport se bere jako sportování a ne jako zábava. Jo, rozumím. Jo? Mně to jenom přišlo, že to tam jako... tam nejsou zmíněný, ale jasně. Máš pravdu, jako, že by to taky asi chtělo vymezit. No každopádně teda 46% boomerů vidí hry jako něco, co je OK a prostě můžeme to zkusit a možná to nějakým způsobem zkoušíme. Generace X, tady Honza, 69% se tomu jako nebrání. My mileniálové 84%, Zetko 90, Alfa 94 samozřejmě, jakože je tam pořád nějaká skupina hráčů. Se s tím dá teda nějaká nehráčů skupina, právě. Pardon, přesně, skupina nehráčů. Potřeba sformátovat. Alfistů, který prostě místo toho třeba radši dělají takové věci, jakože nejsou na sociálních sítích a místo toho třeba, já nevím, prostě chodí do lesa trhat kytky, nebo něco takového. Pozorují svět okolo sebe, třeba, místo toho, aby zabořili pohled do mobilu. Tak, jak jsem říkal, mění se i ten způsob, jak se vnímají ty hry ve smyslu toho, jak je používat, jak si má nakládat. 23% lidí jenom hraje. Že nedělá nic jiného, že si prostě zapne hru. Umím si představit, že to pravděpodobně jsou spíš asi převážně hráči single playerů. Možná i multiplayerů, ale který se třeba nezapojují do té interakce nebo prostě jenom účelně v té hře, ale 23% jenom hraje. To je taková ta stará škola, kdy do těch her utíkáš před tím normálním životem a chci tam uzavřít. Přesně, žádný konflikty prostě ze světa sem nesmí, my hrajem. 22%, o 1% míň, hraje a sleduje. To znamená, že se kouká na nějaký obsah, který je vytvořený ve hrách, ať už to jsou streamy, YouTube videa a tak dále. 28% to používá vlastně ve všech třech vrstvách, to je, že hrajou, sledujou a ještě v nich dělají nějaký jiný věci, než je to hraní. To znamená právě to sociální povídání si a tak dále, navazování nějakých vztahů, koukání na nějaký eventy. 3% pak využívají jenom pro ten způsob toho povídání a tak dále. Že opravdu se jako zapnou tu hru, připojí se do nějaký multiplayerový lobby s tím, že nebudou vůbec hrát, jenom tam stojí jejich panáček a něco si prostě spolu říkají ostatníma. Pak je tady rozvrstvení toho v těch generacích, kdo dělá všechny ty tři věci. To znamená, hrajou, sledujou i jinak využívají pro nějaké ty věci. Takže logicky zase to prostě klesá tím, jak jsou starší. V Alfě je to 42% lidí, kteří prostě dělají s těma hrama, co jde. Zetko 39%, mileniálové 31%, Xko 14% a boomři 3%. Takže logicky se to zase snižuje. Pak celá taková jedna kategorie se týká toho nastupujícího trendu, pravděpodobně play to earn. To znamená hrát a vydělávat peníze, protože i to může být pro někoho způsob, jak s těma hrama interagovat, co s nima dělat. Je to na začátku, celý ten trend, určitě jo. V hlavách spoustě lidí podle mě je nastavený velký očekávání vůči play to earn, ale mám takový pocit, že třeba věci jako aktuálně prostě klesající Bitcoin a nějaký i excesy kolem NFTček a podobně, že možná, byť to nezachycuje tenhle ten průzkum, tak možná s tím jako něco udělali a zahejbali, protože mně přijde, že taková ta velká vlna toho, jakože tady všichni prostě chtěli NFTčka, tak po nějakých failech a fiascích z toho zase tak jako nevycouvávají a minulé to třeba nekomentujou nebo to tolik netlačej. Já upřímně, že to jako nastoupilo strašně rychle a bohužel to bylo spojené, bohužel pro ty, kdo to chtěl protlačit, tak to bylo spojené s nějakýma jako excesama. Ale přesto tenhle ten průzkum vlastně funguje tak, že nebo přichází s výsledkama takovýma, že ty jednotliví lidi, kteří už to používají nebo nějakým způsobem jsou obeznámení s tím pojmem Earn to Play, tak vlastně očekávají to, že to bude nějaká příští budoucí věc. V Americe a v Německu, tam se z tohohle z toho přicházejí výsledky, samozřejmě se ptali i v těch jiných zemích, ale vybrali tyhle ty dvě země. Tak v Americe 55% hráčů ví a chápe, co to je Earn to Play, jakože o tom slyšeli, jo, vědějí, co to je za ten pojem. 8% z těch dotazovaných to už nějakým způsobem používá, prostě už vydělává hrama, může to je Roblox, ten asi funguje jako Earn to Play bez nutnosti nějakých NFTček, ale můžou to být možná už i nějaký NFTčka, který se podařilo prodat a zároveň teda se koupit těma hráčima a už někomu dalšímu prodat. 34% těch oslovených hráčů, kteří ví, co to je Earn to Play, tak očekávají právě, že to bude nějaký jako budoucí trend, že to prostě budou používat. Ale 13%, který jako znají ten pojem, neočekávají, že to bude trend, jo? Že se to nestane trendem. A v Německu je to
podobný, i když ne úplně ve všech ohledech. V Německu to 6% hráčů oslovených používá, ze 47% těch, kdo ví, co to je end to play. 30% očekává, že to bude další věc velká a 11% je skeptických a nevidí to. Důvody k tomu hraní těch her jsou zajímavý, ale zase celkem jako logický. Když je porovnáváte mezi těma, kdo využívají ty prvky play to earn, už jako mají nastavený, a někdo, kdo je vůbec nevyužívá, kdo je nepoužívá. Ti, kdo využívají prvky play to earn, tak pořád 88% hrajou tu hru proto, aby se zrelaxovali, aby měli jako klid. 79%, protože tam si mohl zaškrtnout víc odpovědí, přidalo, že tím vyplňují volný čas, jednoduše. A 77% lidí to využívá i proto, aby tam vydělávali ty prachy. Ti, kdo to nepoužívají, tak 79% to je pro ně relax, 70% vyplnit volný čas a 62% to se mi líbí, dokončit všechny úkoly a tásky, které v té hře jsou. Že to jako chtějí splnit prostě, že je to jako to zadání. A to si myslím, že jako směřuje k tomu tradičnímu způsobu hraní, že jo? Že prostě hrajeme hry, aby jsme je dohráli nebo nějakým způsobem pokořili. Je pokořili, přesně tak. To nutně nemusí být 100%, ale pokořit je. No, pak je tady ta část té reklamy, je tam obrovský rozdíl mezi hráčema a těma nehráčema, jak jsem říkal. Hráči jsou pozitivnější naladění, ochotněji přijímají nové formy reklamy, sami aktivně hledají způsoby, jak se spojovat s těma značkama, ať už ve hrách nebo mimo ně, v tom normálním offline světě. Je ale důležitý, aby ty jednotlivé společnosti správně cílily, protože ta každá podskupina je jiná, má jiný zájmy, má jiný potřeby, je prostě jinak pestrá a ne vždycky se to podaří těm firmám, samozřejmě. Bylo to rozdělené ve smyslu těch reklam a toho zaujetí těma reklamama na několik kategorií. Byl to sport, móda, automotiv, nápoje. A vždycky je to rozdíl mezi tím, jak to vnímají hráči a nehráči. Takže ve sportovní kategorii vnímá jako pozitivně reklamy na Nike 76% hráčů, ale 61% nehráčů, takže hráči jsou na tom líp. U Adidasu 76, 63. U Pumy 67, 52. Puma není moc populární asi. To vůbec nechápu, jak tohle číst, jako co si z toho vzít. Protože nevím, asi možná tady můžeme jako hodnotit. Jaký trend tam je u Puma, hodnotit, jako, hodnotit prostě, já nevím, kvalitu těch reklamních kampaní třeba, nebo možná i ochotu těch společností dobře zacílit. Možná na ty hráče, těžko říct. Pak móda, to jsme se tady smáli, ale to možná vychází z toho, že jsem generace mileniálu a tady ještě pan generace X. Hlavně to je silovej sráč. Přesně já, který bych měl kupovat věci v konfekci v obchodním domě Moskva. Prosím vás, Balenciaga není zpěvačka, jsem zjistil. A je to prostě obchod s hadrama, který vypadá jako hadry prostě, ale já nejsem člověk, který rozumí módě. Říkám potom, co ty celý zastěžnil tu kolekci, tam prostě na to pracovali prostě módní návrháři celého světa prostě, dali šanci nějakým určitě úplně mladým, novým talentům. No, takže 48% hráčů pozitivně reaguje na reklamu Balenciágy, 41% nehráčů. No a co se týče aut, tak tam je taky zajímavý, opět zase vedou ti hráči, aby se to potvrdilo. Na reklamy od BMW pozitivně reaguje 68% hráčů, ale jenom 53% nehráčů. Na Porsche 63% hráčů, 48% nehráčů. Ford, nevím, 60 a 46%. Tak. Já jsem ty čísla dost míhali rychle, ale to znamená, že hráči obecně reagují pozitivně na reklamy. Na reklamy, ano, přesně tak. A tady to jako rozvrstvený prostě na jaký jako... všech lidí udělá hráče a pak budou prostě rádi papat reklamy, když je fakt, že tedy mě zaujalo už dávno, že mojí dceru ze všeho nejvíc v televizi zajímají reklamy. Neměl jsi to taky u svých dětí? Fakt, jako reklamy, to je úplně fascinovalo. Mě prosí, aby jsme to přepli na reklamy. Z čehokoliv. Prostě nejdou někde reklamy. A naštěstí furt někde nějaký reklamy jdou. To je velká výhoda našich televizí, že opravdu to bys musel mít velkou smůlu, abys nikde ty reklamy nechytil. Zajímají prostě, co to je, prostě pozná to a tak. No nic, to jsme trochu odbočili. Líbí se mi to u těch nápojů, 66% hráčů pozitivně reaguje na reklamy od Coca-Coly, 50% proti 50% nehráčů. Dokonce obrovský rozdíl je u Red Bullu. Red Bull očividně jako taková dynamická, perspektivní společnost. Dokonce ji tady máme. To je náhodička. Tak jak je to s tím Red Bullem, jako, který tak příjemně osvěží a dává křídla? Já jsem trošku jiná kategorie. No tak hráči 100%. Pozitivně,
z 52%, ale aha, nehráči 28%. Že prostě na ty nehráče to tak tolik nepůsobí. Jakože ten Red Bull prostě asi jako penetroval ten prostor hráčů mnohem aktivněji. Ještě by tady bylo zajímavé, kdyby tady byl Monster taky, no. To je vlastně no, úplně stejný trend. Takže Monster prostě taky, 46% jako hráči. Monster přesně 46% no, pozitivně. A pak ještě ty, a 23% hráči. Sportovci to mají všude na těch helmách a tak, jim to úplně teče v žilách místo no, krev. No ale pánové, prostě, kde se to vyrovnává? No. Alkohol. Hmm. To mě baví. To stejný, takže Budweiser, a teď myslím americký, takže Budweiser, 36% pořád jako hráči jako vedou, ale už jenom proti 33% nehráčů, ve smyslu toho pozitivního reagování na reklamy. U Ballantine je to skoro vyrovnaný. 32/31. To je srovnání s Red Bull, Monster, Budweiser a Ballantine. To je dobrý. No a to je v podstatě skoro všechno, jenom ještě nám chybí rozvrstvení hráčů, já to nebudu říkat po těch procentech, řeknu vždycky, koho je nejvíc, i když vlastně to taky nemá úplně takovou výpovědní hodnotu. No, to je hodně moc čísel, to asi nebudu říkat vlastně tak. Hele, okay, byla tam ještě, vy se koukáte na graf, to je asi jednodušší, rozvrstvení hráčů do kategorií, tak jak si to jako v tom průzkumu rozhodili, je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kategorií, od ultimátních hráčů až po vyplňovače času. Mm-hmm. Jsou to ultimátní hráči, všeobecní nadšenci, komunitní hráči, pak solo hráči, mainstreamoví hráči, pak to jsou diváci, to jsou backseat hráči a popcornisté. Backseat takový ty, kteří ti radí, jak máš to hrát. Popcornisty, kteří jako sledují a čekají na nějaký drama. A pak poslední to jsou ty vyplňovači času, to je ta jediná skupina. No a teďka vlastně je to rozrostený podle těch jednotlivých generací, takže u boomerů vedou vyplňovači času. Že prostě důvod, proč to hrajou, jenom vyplnění toho času. A třeba 20% jsou obyčejní hráči, solo hráči. Jo? Takže to jsou ty největší skupiny, řekněme. Jenom jedno jediný procento jsou ultimátní hráči, který by jako vyplňovali ten svůj zvolený čas volný z hrama, takže by prostě jako fakt hráli úplně mega hardcore. A zajímavý taky ale je, že 13% z těch boomerů jsou popcornisti. Že jako čumějí na ty hry. Koukají na ně, ale nic neříkají třeba nebo nic jako nepíšou. No a když to vezmeme nahoru k té alfě, aby jsme se to jako rozvrstvili, tak tam je 5% ultimátních hráčů. Nejvíc, to je ta největší skupina, to je 30%, to jsou mainstreamoví hráči. Nechtějí úplně jako nutně se nořit do nějakých hardcore věcí, ale chtějí hrát mainstream, ale ve stejném množství se řadí do skupiny popcornistů. Takže i oni rádi hodně sledujou. Ten graf si myslím je takový jako lepší. A jak jsme na tom, řekni nám ještě nás, ať víme. Takže my, hele, takže... Co tady ve vodě? Takže Jirko, prosím tě, kategorie millennial. Ano. Takže my nejvíc hrajeme, počkej, to musím spočítat, protože jsem tady blbě napsal, respektive jsem napsal správně, ale... A pak máme solo, taky mainstream, Jirko, 23% mainstream, to je největší, ne, pardon, není to největší skupina. Největší skupina jsou zase popcornisti, my to nejvíc sledujeme, člověče. My nejvíc koukáme na ty hry. Pak až teprve skupina mainstreamových hráčů, ale se stejnýma procentama jako vyplňovači času. No a u generace X, to mám to nějak špatně napsané, tam mi chybí jedno lomeno, tak největší skupina jsou vyplňovači času. Mm-hmm. Takže nesledujou, jo, prostě tak jako vyplňují čas. Druhá skupina jsou popcornisti, takže ty naopak koukají, a pak to jsou mainstreamoví hráči. Takže to je rozvrstvený. Ty grafy, které vám se tady objevovaly, tak určitě posloužily jako podpůrný materiál k tomu, abyste se v tom vyznali, protože těch čísel bylo hodně. Přijde mi to zajímavé se do toho podívat jako a mít to v hlavě, jak to je, protože říkám, často kolem toho můžou panovat nějaký mýlky. Já jsem ještě si pohrával s takovou myšlenkou, zpracoval trochu jiný průzkum, ten nebyl takhle heavy na čísla, ale ten se zaměřoval na to, nebo výsledek byl takovej, že už absolutně neplatí stereotyp, že hry hrajou prostě jenom jako mladí kluci. Mm-hmm. Jo? Což samozřejmě nějak vnímáme, i tím, jak třeba stárnem a jak jako naši kámoši furt hrajou hry. A my to tady úplně máme navnímaný. Navnímaný hodně, ale vlastně ten článek celý byl na Games Industry, tuším se objevil, a je jako hodně hutnej ve smyslu údajů o nejrůznějších skupinách. Hmm. O tom, že prostě samozřejmě hrajou ženy, ale nejenom ženy, prostě příslušníci LGBTQ komunity, jo, prostě trans lidi a tak dál, že vlastně jako ten vějíř už je tak pestrej, že nejde úplně jako ukázat prstem, tohle je představitel hráčů, protože byť třeba procentuálně by největší byl,
tak to prostě stejně neodpovídá té realitě, no protože navíc, to rozvrstení je hrozně velký. Nemělo by zůstat jenom u lidí, že jo? Protože to pořád jako vypadá, že nikoho nevyčlunujeme, protože já jsem viděl třeba například žáby, co hrajou takový speciální hry na iPadu a jazykem se snaží jako chytit mouchu, která je digitální, nebo kočky, který hrajou svý kočičí hry na iPadu zase nebo na nějakých tabletech a jsou tam nějaký světílka. Akvarijní rybička na Twitchi streamovala, ne? Jasně. No jasně, no a tak ale ta to nehraje vědomě. Ale pozor, pak jsou tady samozřejmě opice, který mají úplně jinak funkční mozek než my a ty hrajou takový ty své paměťové hry na displejích dotykovej, jak jsou schopný se jenom jako během fakt zlomku sekundy, no prostě během sekundy jsou schopný si zapamatovat v mřížce, kterou nevidí, čísla podle toho, jak jdou od jedničky do desítky nebo prostě do nějakého čísla a naslepo je na tom displeji vymačkat a správně. Hmm. A protože to udělají, tak dostanou oříšek. No to je důkaz toho, že se lidi nevyvinuli z opic, ale naopak opice jsou vyšší vývojový stupeň a vyvinuli se z lidí. Hodně protože nebezpečný. Jinak kam by... To je zhruba tak nebezpečný, jako říct, že pí je 4 třeba. Já ale vždycky prostě podobně risku jako Galileo Galilei nebo Giordano Bruno, já se prostě nebojím to říct, není země středem vesmíru, není země ani placatá, je to tak prostě, pořád je to do Vatikánu, jo prostě Františku je mi líto, prostě vyvinuli se opice z lidí. Tolik tématu řekl Jirka Anti-Darwin Bigas a my se přesuneme na další téma. No a teď přišla ta správná chvíle na Jirkovi fanfakty. To jsi mi ale nahrál. Jako, co jsi pro nás připravil? Dobrá, tak já si to tady převezmu. Jako? No, chápu, že budu se o to muset postarat sám. Tak jsme řekli v úvodu, že jsi připravil 6 fanfaktů. Já jsem to strašně zvědavý. Jdeme na to. Hele, jak jsem říkal na začátku, není tam jedno zastřešující téma, jsou to prostě věci, které mi přišly nejzajímavější z takových těch výběrů zajímavostí. To je samo o sobě ošemetný, protože každý může připadat něco jiného zajímavý, pochopitelně. Tak uvidím, co na to řeknete. Některé ty věci jsem doprovodil obrázkem, případně nějakým videem. Mám tu ale i pár kousků, který nemají žádný ilustrační materiál, takže konkrétně u té první věci se vás zkrátka a dobře zeptám, jestli víte, četli jste nebo slyšeli, jaká první videohra se hrála ve vesmíru. Já myslím, mě to totiž docela zaujalo, neříkám, že jsem to čet poprvý, možná jsem to zapomněl, ale rozhodně ta souvislost mi pak přišla prostě zajímavá. Hele, já mám takový pocit, že jsem to někde čet, ale nepamatuju si to a proto bych jenom typoval. Takže jestli zněla otázka, jestli jsme to někdy četli, tak ano, ale já si to nepamatuju. Tak já mám pocit, že tam byl ruský... A nebylo to ruský, tak dávno, já jsem někde jako... Ruský kosmonaut si tam vzal toho Gameboye, ne? Mm-hmm. A to je já myslím, že tam hrál jako ještě Tetris. Něco no, tak tam asi bude. No vidíš, Tetris, tak se to společně složili dohromady. Přesně, je to tak. První hrou ve vesmíru se skutečně stal Tetris. Hranou hrou ve vesmíru. Jasně. Hrá se na Game Boy. Bylo to v roce, jestli zkusíte doplnit. Řekli byste, jaký rok by to mohl být? 94, nevím. Já bych řekl něco takového. 6 bych skoro řekl. Bylo to v roce 93. 3, bylo aha, to v roce 93. A hrálo se na stanici Mir. No jasně. Ještě. Kam dorazil v lodi Soyuz TM-17 ruský kosmonaut Alexandr Serebrov. To je člověk, co si může připsat na vrub tento speciální prvenství a sice, že se stal teda současně prvním člověkem, který hrál nějakou videohru ve vesmíru. Nemáš informace o tom, jestli na ISS mají prostě PlayStation nebo Xbox a hrajou tam? To nemám upřímně řečeno. Nevybavuju si ani, že bych to slyšel. Já taky ne. Moc bych za to vlastně nedal. Možná třeba se nesmí jako spojovat s žádnýma jako značkama? No nevím. No ale to zase jo, to asi jo, že v minulosti se objevila řada právě značek, který i to využili pak pro svý nějaký komerční aktivity, to, že se využívají to je zajímavý, v kosmonautice. No, to bychom měli zjistit. Později ta hra, ale nevím, jestli i z Game Boye, zdá se, že spíš hra samotná, byla prodaná v aukci za $1,220. To je hezký. Jako ta, která tam byla, ta kazetka. Ta konkrétní kartry s tím Tetrisem. $20 jako vlastně není zase tak šílená částka. To, není, to možná ještě na nějaký hodnotě poroste. Ideálně mít jí doma i se samotným kosmonautem. Druhá věc. Okay, no, to potřebuješ mít něco toho. Druhá věc, to je vlastně motiv, který mě přived na tohleto téma. Aha. A vypůjčil jsem si ho z jedné stránky, ke které jsem se teďka připojil, vlastně fanouškovský, a spravuje jeden z našich diváků, který mimochodem žije v Japonsku. Mm-hmm. A mám pocit, že jsem to viděl u něj, ale víte, jak to je, ty informace proudí, takže bych z ruku do ohně za to nedal.
A Zdeňkovi už jsem tu věc ukazoval, tak to vyzkouším na Honzu Modráka, protože Zdeněk by to byl schopen identifikovat. Můžeš mi prosím tě, Honzo, říct, co je tohleto? Diváci to už sledujou společně s tebou. Asociuje ti to? Co to je? Nebo kdo to je? Nebo co, řekni mi k tomu cokoliv, co protože já když jsem na to koukal... Vidím tady princeznu? No. Co bych k tomu měl říct víc? Nenapadá ti nic, jo? No je to prostě, samozřejmě vám neukazuju jako úplně náhodný obrázek, že jo? Aha. Já tenhle týden jsem to, nebo možná minulý týden jsem ukázal Zdeňkovi a hrozně jsem se smál, že jo? Když jsem na to narazil, říkal jsem jako Zdeňku, jako viděl jsi někdy tuhle tu postavu? Takže prostě nějaká... Ne, vůbec to nic, jo? Ne. Tak v první řadě je potřeba si vysvětlit, že to není ona, ale on, ale zaujalo mě, že si reagoval stejně jako Zdeněk, že ten mi taky řekl, že to je nějaká princezna. Tak já ti zkusím napovědět, jo? Má to ještě druhý stupeň, tobě a našim divákům, nebo napovědět, teď už to skoro jako propálíme, ale kontext pořád bude neznámý. Nic? Ty takový znalec? Jako her? Nebo to má něco s gamingem spolu? Má to spolu? No jasně, ty to je herní kvíz, že jo? Tak tady už mi to trošku připomíná, ona mi připomíná princeznu Peach. No, to ti připomíná správně. A jestli to je jako nějaký Mushroom Kingdom, jako to... A kdo je ten člověk? To znamená, kdo je ten člověk? No kdo je ten člověk? To je prostě přece úplný skandál. No tak... To ten člověk. Přece. Člověk tomu říkáš? No ten člověk je přece... To je přítel princezny Peach. Její přítel. Aha, ona má přítele, jo? No, jsem taky nevěděl. To mě, ona mu zahýbá s Máriem. S Máriem, ne? Ne, právě, že ne. To mě zachraňuje, ona se tam někde... Ne, to mě s největší pravděpodobností, pokud si to pamatuju správně, na Facebooku upozornil právě jeden z našich diváků, který teda, jak jsem říkal, žije v Japonsku a věnuje se nejrůznějším videoherním špičkům a japonský historii videoher. Tak doufám, že to adresuju správně. To je princ Haru. Okay. A princ Haru je přítel princezny Peach. Tady se samozřejmě přímo nabízí ta otázka, proč ji zachraňuje Mario. Nebo proč se vůbec jako plete mezi ně. A tato postava se objevila pouze v anime filmu Super Mario Bros. Pardon, omluvte moji japonštinu. Peach Hime Kyushutsu Dai Sakusen. Dál už nebyla. Já taky nedal to, už. To je lore, který schválil Miyamoto, jo? No, nebo prostě... Nintendo, no. Jo, to není žádná Nintendo. Jako fanfikce, nebo prostě... Protože oni byli nějaký přece grafy, jako i hry, teda nevím si Mario, ale Zelda. No, to myslíš tady CDI na Philips, no. Ale to, no, jasně. To jako vlastně... Z toho bylo, to nepochází. To asi Evropa to vymyslela, no. Takže to není... No, takže dobře, to je docela dobrý ten. To je zajímavý, no. To mě, jako musím říct, dost zaujalo. Tak další věc, kterou vám ukážu, která se vám určitě bude samozřejmě jako povědomá, jsou tyhle ty dva obrázky. Burnout Paradise a reklamní kampaň Baracka Obamy. Přesně. Reklamní kampaň Baracka Obamy. Nebo prezidentská kampaň. Dobře. Ano, prezidentská kampaň, nebo reklama, která byla součástí prezidentské kampaně. Šlo samozřejmě o jeden jako z prvních případů toho, kdy nějaký politik aktivně využil moderní videohru. To nebyla samozřejmě jediná reklama, která se v tom světě objevila. EA se spojili s nějakou reklamní agenturou a na ty billboardy postupně dostali nejrůznější značky, ale hráče samozřejmě velice zaujalo to, když se tam v roce 2008 začaly objevovat právě ty billboardy s kandidátem, prezidentským kandidátem Barackem Obamou. Považuje se to všeobecně, co se mi podařilo dohledat, za jeden z prvních doložených případů toho, kdy se nějaká takováhle jako politik spojil prostě s konkrétní videohrou. Od té doby to bylo ale hned několikrát. Například Biden a Harrisová měli vlastně svůj vlastní obsah ve hře Animal Crossing New Horizons. To byla vlastně kampaň. Přesně. A docela nedávno jsme tady mluvili i v novinkovém souhrnu o tom, že Emmanuel Macron, když usiloval o znovu zvolení do Elizejského paláce, tak si nechal vytvořit svůj vlastní server a svět v Minecraftu. A já teda můžu k tomu zajímavost. Já určitě. Já si v těch fanfaktů taky se nějaký jako nastudovávám a píšu o nich. Tak jsem je nedávno psal o tom, jak vlastně americký prezidenti hrajou videohry. A dohledal jsem teda rozhovor, bylo to vlastně o Baracku Obamovi, že hrál víčko, že měl teda s dcerama, myslím, že má hrál víčko. Hrál, to počkej. To není až takto zajímavý, že hrál teda golf a tenis, ale našel jsem fotku George Bushe, staršího, který hrál na Gameboy. Mm-hmm. On byl někde už v nemocnici a vyfotili ho, jak se tam nějak, byl tam se svýma vnukama a ty mu ukazovali něco na Gameboy a on to měl v ruce a hrál. A pak je slavná fotka Clintonový. To jste asi viděli.
To je fakt hezká fotka, jak Hillary Clinton, jak sedí někde u okna v letadle a hraje Game Boy, taková černobílá fotka, taková ikonická, bych řekl. Okay. Tak no, já jsem dělal jako nekorektně, ale vlastně to nechci vstupovat, že jako existují i hry s americkými prezidentama, který teda tam nedělali kampaň. Já jsem měl tu třeba myslíš hru. Myslíš to JFK? Já třeba myslím tu hru. To bylo dost kontroverzní. Ve kterým jsem měl zastřelit John Kennedy. No to tam bylo možná ještě kontroverznější, než ta samotná simulace, to, že ty výváři vyhlásili soutěž, jejímž cílem bylo co nejpřesněji zopakovat ty výstřely. Nemůžu říct nic, ale já jsem se o to snažil a byl jsem v tom docela úspěšný, musím říct, protože mi se teda podařilo jako to udělat... Stejně jako je to v tom videu, který jsem tu dobu sledoval jako mnohokrát, abych jako to věděl přesně, ale bylo to dost náročné to udělat. Ale já jsem byl malý, já jsem tak jako odosobnil jsem se od toho, nutno říct teda. Ale bylo to kontroverzní. Dobrá, tak pojďme na další kousek. Víte, prosím vás, kde je tato slečna? Tato slečna je Kimiko. Ale jo, je potřeba typovat, když nevíš, tak to něco, třeba to vyjde, tyma. Pyramida. Já nevím. No, ale je mimochodem docela pohledná, abych řekl. No, hele, Hatsune Miku to není. To je taková ta virtuální japonská postavička, zpěvačka, že jo? Tak, tak, ale tohle já nevím, no, člověče. Má na to něco připomenout? Je to něco ze série Atelier? Ne. Ne? Vůbec netuším. Ne, je to Nene Anegasaki. No to bylo skoro blízko. Jo, tak to jo. A pochází z... Starýho Anegasakiho syna, dcera. Pochází z série Love Plus. Love Plus. Ale zajímavý je na ní něco jiného. To je totiž první doložená videoherní postava, kterou si někdo skutečný člověk vzal. Takže virtuální postavu si někdo vzal. Jo, je to postava z videohry, kterou si... Ano. Ano, přesně, vzal si Japonec, to už nemusí to být další doplňková otázka. Já ho docela chápu, já jsem prošel pár těch obrázků, tady jsem vybral jenom jeden, ale... Já jsem třeba chtěl, vlastně že to je první docela... videohrní postava, která má jenom jednu ponožku. No to má možno. Ne, tak je to první... To je hezký. A... Kdy se vzali? To všechno si řekne. Vzali se v roce 2009, je to už nějaký ten pátek, kdy k takovýhle bláznivý věci došlo a... Nevím, odkud to vzít. Já vám ukážu, jak se ten chlapík jmenuje, co si vzal. Tohle je mimochodem z toho obřadu. Tady, on jí hrál totiž na DS-ku, takže si vzal i s DS-kem. Na tu... Pacient. Takový je prostě pacient, no. Každou tou fotku. Takový mi to připomíná článek na internetu, co jsem před pár měsíci čet, že žena se zamilovala sama do sebe a chce si sebe vzít a pak tam pod tím byly, že v diskuzi prostě komentáře, který jako tam psali lidi, ani se nedivím prostě. Tady, tak. Tady to je na tom cirkusovém kolotoči, jo, jak sedí to na tom, sedí na tom koníčku a no to jde tam s tou holkou to prostě to svatební cesta. To mi tak, že my si tady... No, děkuju za tuto nádávku, zatímco Honza tady si z toho dělá legraci, že tak prostě svatební cesta, tak samozřejmě to tady víme, že on ji totiž vzal hned po svatební obřadu na svatební cestu a jeli na Líbánky na Guam. No, vlastně. Tak tomu rozumím, no. Kam jinam, že jo, samozřejmě. A jinak nevíme, jak se jmenuje, pokud teda se to dodatečně nepodařilo někomu vypátrat. Ten pan manžel si říká Sal 9000 a důvodem, proč ve své době v tom roce 2009 chtěl utajit svoji identitu, je, že měl pocit, že by to lidi nepochopili. No, tak to měl dobrý pocit. Až hluboko do duše. To měl dobrý pocit. Teda, no. Dobrá, pojďme na další kousek. Tady úplně obrazový materiál není tak důležitý, vlastně vás ani z ničeho nebudu zkoušet, ale v těch zajímavostech, které jsem procházel, mě docela zaujala věc a zmínka o hře GoldenEye 007, protože teďka se opakovaně bavíme o tom, že vydání toho remasteru je na spadnutí, kde nic tu nic není. Ale až jednou vyjde, tak ho musíme skutečně důkladně prozkoumat, ano. Protože s touhle hrou je spojená celá řada easter eggů. Konec konců, i když unikla na internet ta nikdy nevydaná vylepšená verze pro Xbox Live Arcade a Xbox 360, tak tam lidi hledali různý rozdíly, jakože třeba některé ty postavy v té hře už nevypadají tak, jak vypadaly v té původní verzi, neměly tváře těch původních vývářů, ale váže se k tomu ještě jiná zajímavá legenda. A sice, že samozřejmě hlavním hrdinou této hry je James Bond, alias Pierce Brosnan, protože ta hra doprovázela film Zlatý oko, ale v multiplayeru původně mělo být možný hrát i za další Bondy. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli. Bylo možný, nebo mělo být možný vybrat si skin Rogera Moora, Timothy Daltona a Seana Conneryho. George Lazenby ostrouhal, jako vždycky. Ale nakonec si ze hry vyškrtli. Nicméně, jak už to u podobných škrtanců bývá, tak... Našli.
ty data byly pořád součástí té vydané verze, nacházely se na té cartridge a skupina, která se jmenuje The Rare Witch Project, je vypátrala a vyhrabila v roce 2005. Mám tady jenom takový jako velice banální obrázek, který ukazuje tu obrazovku s volbou těch jednotlivých postav. Samozřejmě důvodem byly autorský práva nebo práva prostě na použití těch postav, ale docela mi to zaujalo, že s tím dlouho kalkulovali. Mimochodem traduje se, že ten multiplayer tam vznikl dost jako na poslední chvíli. Jo, že vlastně ta hra byla dlouho singleplayerová a že pár měsíců před vydáním se rozhodli, vlastně zkusíme si multiplayer a v kancelářích to mělo docela dobrou odezvu, tak to tam dali. Takže jestli to bylo všechno na poslední chvíli, v rychlosti tam dávali tyhle ty postavy a pak je teda kvůli asi legal checku museli odstranit. To je pravděpodobný. Tak, no. Možná to takhle dává smysl. Shodou okolností před pár týdny proběhl na internetu taky článek, který vyřešil v uvozovkách nebo upozorňoval na řešení dlouholetého problému s cheatováním, se screen cheatingem, protože že ta hra se v multiplayeru hraje na jedné obrazovce, na jednom Nintendo 64, v tomto tom super split screenu, což samozřejmě ty hrající hráče v deathmatchi svádí k tomu, aby koukali, kde jsou ty jejich soupeři na těch ostatních obrazovkách. Vyžaduje to prostě určitý morální sebezapření, nebo prostě nesmí to být úplná svině, zkrátka a dobře. A v nějaký herně, kde je ten titul vystavený, přišli s nějakým prostě řešením, která ten obraz zase, ne, že tam jenom nalepí nějakou krabici, ale rozdělujou na jednotlivý obrazovky. Myslím, že Ars Technica nebo nějaký takový prostě odborný magazín tu metodu popisoval. My jsme se tomu v novinkách nevěnovali, protože to zase bez těch šťavnatých detailů nemá úplně ono, ale teďka není ono, ale teď mě to napadlo, že je to věc, která by se vám mohla líbit, pokud byste si ji chtěli dohledat. Další můžu teda ještě k tomu dát takovou perličku zimou, znáte hru Screen Cheat? Jo, to je titul, který vyšel teďka docela nedávno, před pár lety. No, už je to pár let, možná to bude čtyři roky tak nějak. Tam se totiž vlastně je to založený na tom, že ty to nějak ovládáš na ruby, nebo ovládáš někoho jiného. Ne, tam právě nebo nejsou ty postavy. Ty tam prostě nejsou fyzicky, jako je nevidíš v tom prostředí. Jo. A ty musíš koukat na ty obrazovky. Jasně, jo, už vím. Na ty tři vlastní obrazovky. Aby si toho člověka vlastně identifikoval, nebo kde, našel, kde je. Jo. Já myslím, že jsme to dokonce totiž psali. Že jsme se tomu někdy věnovali. Sranda, jako já si to vybavu. Jo. Já už jsem si zapomněl, jsem ten mechanismus, co zatím bylo, ale jasně. Takže ty vlastně musíš čítovat k tomu, aby si dokázal najít toho nepřítele. Kat? Ne. Já jsem myslel, že to bylo jako. Ne, to ještě mám 4 minuty. Další, to je kratičký. Vybavíte si, která hra první obdržela rating M od ESRB? M? Tak to ESRB začalo 97? 8? 7 to začalo vlastně po té, co byl Mortal Kombat. A no, ale ty ratingy se mohly udělovat i zpětně. Aha, no tak to vůbec to nebo nemohli, museli. Tak jsme do toho dílu vedle, to už nedohledám. První GTAčko. Ne, název té hry už tady padnul. Je to právě první Mortal Kombat. A ta ironie je samozřejmě v tom, že Mortal Kombat společně se hrou Night Trap byl Night jeden Trap z těch titulů, který vlastně stál na počátku toho snažení a té iniciativy, která dala vzniknout ESRB jako takový a vůbec tomu ratingovému systému, který se postupně samozřejmě přenes i do dalších zemí, v dalších variacích. Konec konců my tady prostě v Evropě máme PEGI, ačkoliv to nemá tu závaznou není to stejný hodnotu prostě a záleží, jak to jednotlivý prostě třeba i legislativy a vlády přijmou. No a pak poslední věc, to mě taky teda musím docela zaujalo, tady budeme mít nějaký doprovodný video, ale na začátku začnu otázkou, jestli jste někdy slyšeli, případně si spíš lépe řečeno vybavíte, co to je Magna Santi. Magna Santi. Já jsem o tom teda jako čet prvně v životě, nebo jsem si to minimálně nevybavil. No jako ty bych nějakou zmrzku, ale nevím. Takový lepší Magnum? No. Magnum svatý Magnum? Nějaký Magnum z Vatikánu? Ne, nakonec ne, ale byl si docela blízko, protože je to dokonalý město vytvořený ve hře SimCity 3000. Aha. Dneska jsem skoro okolostí psal o dvou budovatelských strategií, takže mě to samozřejmě jako zaujalo. Nejefektivnější, ale no, k tomu se dostaneme. Vytvořil ho student architektury Vincent Ocasia. Vytvořil ho, už je to pár let, myslím, já nevím, 12, 13. Myslím, že na to ještě někde narazím. Je to metropole, která má 6 milionů lidí, ale jejím cílem bylo dosáhnout toho, že tam není žádný zločin, žádný znečištění a tohle ten úkol vytvořit to mu trval pouhé 3 roky. Samozřejmě, jak napoví video, který já vám teďka pouštím, ale naši diváci ho pravděpodobně mohli sledovat od začátku toho mýho povídání, klíčem k tomuto tomu fenomenálnímu úspěchu, který ovšem nedokáže docenit úplně každý, je to prostě taková jako níž legrace, je matematika, geometrie a dobrý plánování, prostě vymyšlení, nebál bych se říct, ideálního řešení, ideálního schématu, jak, ano, bez čítování toho docílil samozřejmě, jak vytvořit to město, jak ho naplánovat, je zatím ano, spousta čísel, grafů a tabulek.
tak, aby všechno vlastně fungovalo, aby ty jednotlivé oblasti se vzájemně doplňovaly, aby se negovaly ty jejich prostě věci, které jako přispívají ke zhoršení nějakého ratingu toho města. A naopak, aby to prostě všechno bylo tip-top. Hustý, jo. No, je to docela úžasný, že se někdo toho... To asi ne. No, myslím, že spíš jako nadšený s tím, že to je student architektury, tak věřím, že ne, že by to nutně využil ve svém budoucím životě, to asi takovouhle megapolis stavět nebude, ale myslím, že ho to zaujalo jako takový ten střed mezi tím, co je v té videohře, co bude dělat ve skutečnosti a že si možná chtěl ověřit, alespoň teoreticky, že by s pomocí svých teorií vyzrál na některé ty hypotetické problémy, které nám hry jako SimCity představujou. No, já jsem na tohle narazil, když jsem hrál hodně Anno 1800, takový tý první nebo takový tý prvnější verzi, než tomu začaly docházet ty DLCčko, pak už jsem ztratil trochu kontakt, ale tam jsem vlastně jako prahnul potom vytvořit efektivní nějaký nakládání s těma zdrojema a prostě jak blízko nějakého skladiště mají být nějaký zpracovatelský budovy a kam brambory a tak dál. A pak jsem koukal na internet po nějaký době a zjistil jsem, že jsem efektivní jenom z hodně mála procent, že jako všechno může fungovat ještě mnohem líp. A fakt nějakou dobu jsem vlastně stahoval, nebo koukal jsem na takovýhle přesně čtverečkový grafy, kde přesně bylo napsáno, kde to má stát, jak daleko od sebe, kudy, kam, jak jde cestičky. A vlastně jsem pak jako úplně mechanicky vytvářel takovýhle jako huby, který měli tu účinnost prostě 100% nebo tu nejvyšší možnou, jaká v té hře jde, bez použití těch cheatů. Takže vlastně tomu docela rozumím, protože pak jako člověk v nějaký chvíli jako prahne potom dosáhnout toho maxima. Ale celý to vymyslet, celou tu matematiku za tím a prostě jak to funguje. To je hra ve hře. Neskutečný fakt. Hustý. Já ještě doplním jednu věc. Na začátku jsem tady zmiňoval, nebo v průběhu toho povídání, že k tomu tématu mě inspiroval ten obrázek prince Haru a že se domnívám, že teda ten impuls spouštěcí pochází od jednoho z našich čtenářů a diváků a pořád si myslím, že to tak skutečně bylo, ačkoliv se mi to teďka nechce někde dohledávat v nějaký archivní minulosti a historii na Facebooku, tak jenom doplním, že pokud byste se chtěli dovědět něco víc o japonských videohrách a historii a kultuře, tak vám doporučuji sledovat kanál a videa Honzy Krumphansla, který má svoji vlastní skupinu na Facebooku a na YouTube, Kagoshima Retro Gamer, nemá velkou sledovanost. Všiml jsem si toho teprve sám před pár týdny, když nám párkrát přispěl pod nějaké naše videa a nějaké naše příspěvky a natáčí některé videa v japonštině, některé i v češtině a ve všech těch materiálech se samozřejmě snaží jít jako maximálně do hloubky, protože využívá tu perspektivu toho domorodce, když to tak už dneska řeknu, protože žije dlouho v Japonsku. Super, hezký. Tak hezké téma i hezké zakončení. Tam je teda co vybírat z toho Japonsku. To teda. Víte třeba, jaký je příjmení Maria? Mario. On je Mario. Mario. Potvrzeno Mario, ten řekl. A víte o tom, že na PlayStationu Portable existovala hra, nebo PlayStationu, ne, to bylo na Vitě. Hra, ve které jste museli dělat pohyb, jako když masturbujete? Ne, takhle? No, byla to taková nějaká lehtivá japonská hra, která se ani nedostala do americké distribuce, nebo jako západní distribuce. A bylo to, jako vím, že ten gyroskop v tom takhle jako fungoval, že prostě musel chytnout na výšku a takhle dělat. Například, teda, když jsme u těch pikošek z Japonska. Hezky. To já dělám i u her, který to po mně chtějí. To jsem nepotřeboval slyšet. Honzovo téma, jo. Tak přás, než se to někam zvrhne, pojďme na Honzovo téma. Honza říkal, že bude mluvit o cenách videoher. Já vlastně nevím, jestli to bude z nějakého historického kontextu, protože vím, že nějak asi před rokem, dvouma, nevím něco, jsem se tady právě nořil do tabulek a inflací a tak dále, že vlastně se zdá, že ty hry v dnešní době, v porovnání s tím, jak se před 30 rokama naceňovaly, vlastně nejsou tak drahý. A vlastně jsme tady i řešili tu věc, že se dlouhou dobu cena her nezvyšovala. A na to jsme se narazili v té době, kdy vlastně přišla nová generace konzolí. To bylo takový ty 360-kový generace, že to bývalo až do nedávna stejný. A přišla taková ta prémiová cena, ta vyšší, jo, která tak, jako no. Je nad 59,99 už dávno dolarů. Že jo. U nás se to navíc nepřepočítává stejně, nebo jako nepřepočítává to férově. U nás prostě 59,99 znamenalo 60 euro, což je víc než dolarek. Ale pak přišla ta cena těch 70, že jo, někde i víc, 80 u těch konzolovek. Tak mě zajímá, z jaký strany to bereš. No ale měli bychom zároveň doplnit, ano. Že v té americké ceně není daň, že jo, zahrnutá. Určitě, ne vždycky každá hra, která stála 60 dolarů, se neprodávala nutně za 60 euro. Byly tam výjimky a samozřejmě
u nás lokálně, pro slovenský trh to bylo samozřejmě ještě jiný, ten přepočet na koruny zase mohl být trochu odlišný, jenom aby nás nikdo nechytal za slovo. No ono to hlavně je to, já obecně jsem si to nazval v hlavě, to téma, jaká je hodnota hraní. Jak vnímáme my všichni hodnotu her a asi to bude u každého trošku jinak. A jak jsem řekl, pojmil se to takový jako diskuzním způsobem, že doufám, že o tom budeme hodně diskutovat a já jenom na úvod jako položím nějaký základy pro tu diskuzi. Jo? Takže kde dneska jsme? Dneska jsme v situaci, kdy tady máme ty přepočítatelské služby, kde vlastně, ať už to jsou stahovatelné nebo cloudové služby, tak máme velký výběr stovek her, kdy vlastně hrajeme v rámci nějakého předplatného. Ty služby mají platform holdři, to znamená primárně teď Microsoft a Sony, ale mají je vlastně i někteří menší vydavatelé. To je jedna věc. Další věc je, máme tady strašně moc obsahu, které je zdarma. Jo, a teď zatím vlastně prémiového obsahu, to znamená hry na Epic Games, který vlastně si můžeme každý týden stáhnout zdarma. Pravidelně se objevují věci na Steamu, na Gogu, pravidelně máme ty víkendové testy zdarma, kdy máme prostě i ty prémiové AAA tituly, které jsou třeba půl roku starý, rok starý, ale můžeme prostě si je tři dny zahrát úplně zadarmo. Další věc, která, řekněme, má trošku jako ten devaluující potenciál, jsou slevy na Steamu. Slevy obecně. Obecně slevy, jo, ať už teda na tom Steamu v konkrétních akcích, nějakých velkých, které jsou tam v podstatě každý měsíc, každý druhý měsíc, nebo dvě, tři do roka opravdu zásadní, nebo třeba na Humble Bundle, kde jsou ty bundly prostě úplně jako šílený. Teď možná jste si taky koupili ten Capcom jako neuvěřitelný deal. A myslíš, ty jsi řekl devalvující jako v té cenotvorbě? Nebo jako dopadem na tu jako standardní cenu? Protože pro spoustu těch vývářů ty slevy jsou naopak jako výhodou a prostředkem toho, jak třeba hru, která už je starší a furt má to na nějakou cenu, taky ještě dostat prostě nějaký další push. No devaluující právě, jasně, tohle je jako jeden aspekt, ale to je právě ta cenotvorba udělat ji efektivně je strašně složitý, protože jako pokud hráči, jsou některý hráči, kteří jsou citliví na tu cenu, tak nakupují nebo dávají si hry do wishlistu s tím, že si je koupí, až když bude velká sleva, jasně. Tak samozřejmě co s tím oni dělají, oni přicházejí o zisk vlastně. Na jednu stranu se na to můžeš dívat tak, že jasně. Prodávají tu hru většímu počtu hráčů, na druhou stranu pokud za méně peněz, víc hráčů čeká na slevy, tak to pro ně jako není vlastně možné. Jo, tak trefit ten střet je těžký. Ale jako možná to devalvující je trošku jako předsudek, ono to tak reálně samozřejmě pro spoustu hráčů jako není, ale pro některý určitě. No a pak tady jsou samozřejmě teda ty free-to-play tituly, jo? Na jedné straně řekněme ty západní, které jsou třeba ještě jako relativně v pohodě v tom smyslu, že prodávají kosmetický obsah, anebo potom ty toho čínského střihu, nebo to z té čínské designové školy bych řekl, který opravdu jdou po té psychologii, prodávají lootboxy, má to nějaký gamblingový základ, jo? Tak to samozřejmě tohle všechno bych dohromady řekl, že to opravdu nějakým způsobem devaluuje tu hodnotu videoher. Mm-hmm. Jo, nevím, jestli pro všechny, nebo jenom pro nějakou signifikantní část lidí, ale jedním dechem je potřeba dodat, že vlastně když sledujeme nějaké čísla, jak se vyvíjí herní průmysl, tak ten neustále roste. Obrat průmyslu roste razantně, ty největší jako nárůsty se týkají především mobilních her, to znamená primárně toho free-to-play segmentu, ale roste, i když teda v posledních letech už velmi pomalu, roste i prémiová část her. Jo? To znamená, vlastně i ty prémiové hry se pořád prodávají víc a pořád ty obraty celkový z nich stoupají. Myslím si, a doufám, že se na tom shodneme, nebo předpokládám, že tohle asi jde přičíst k tomu, že těch hráčů je prostě pořád víc a víc. Taky hry víc a víc, hrajou starší lidi, jak si dneska asi řekl, víc a víc bych řekl, každým rokem. A nebo přichází generace, která taky hraje, tak. Takže se ten vějíř možná takhle roztahuje. No, potom jedna z těch věcí, které jsi vlastně řekl v úvodu, ty prémiové hry, tam se ta cenotvorba trošku změní, že teď po letech, vlastně dá se říct po několika dekádách, se teda došlo k nějaký korekci té ceny směrem jako nahoru. A na to samozřejmě prostě je, asi se dá říct, že jako nepanuje nějaká schoda, ale myslím, že to většina hráčů nenese dobře, jo? Ale objektivně musíme říct, že prostě tady žádný jako k žádnému zdražení 20 let nedošlo a že během těch 20 let vlastně ta inflace byla jako nemalá a opět ten průmysl doteďka to saturoval tím, že prostě prodával většímu počtu hráčů. Jo? Takže teď samozřejmě může být diskuze, no ale tak jako když to prodávají většímu počtu hráčů, nejsou nucený to zdražovat. Jo? Možná ne, to už je jako na taky diskuze. Přichází, můžeme to brát jako relevantní, nebo to je jedno, jaký pohled, ale já myslím, že relevantní, že
takový ty největší hry, kterých se to většinou dotýká, že jo, většinou prostě ty největší hry stojí těch nejvíc peněz, bavím se prostě o těch tříáčkových hrách, že jsou větší, že jsou nákladnější na tu výrobu, že od nich hráči víc očekávají. A to jsme řešili mnohokrát, že vlastně jako to je pro spoustu vydavatelů nebo vývářů jako legitimní důvod, proč tu cenu zvýšit, tímhle s tím to jako vyvažujou, ale je to dvousečná zbraň, protože hráči, který pak odhalejí nějakou tříáčkovou hru, která z jejich pohledu nesplňuje jako tu náplň obsahovou, pro někoho to prostě může být to, že není dlouhá 50 hodin, ale třeba jen 12, tak pak je to dvousečný, protože pak tohle těm vývojářům připomínají, říkají jim to a ještě víc o to je kritizujou, že tu cenu zvedli, ale vlastně zpátky jsme nedostali jsme jako lepší zážitek ve smyslu toho, že toho nemáme víc pro sebe. Ona třeba ve výsledku může být technicky tak skvělá ta hra, nebo tak pokročilá a spálilo se na ní tolik prostě člověko hodin, lomeno prostě platu za ty lidi, že to třeba může být jenom jako v deseti hodinách vystihnutý ten pokrok, ale prostě je to strašně těžký, protože na jednu stranu já ty výváře chápu a ty vydavatele, jak jste říkal, ta cena se dlouho nezvedala, inflace, mezi tím roste cena takřka všeho, jo, a jsme na to tak nějak jako zvyklí a platíme víc za Netflix a platíme víc prostě tady za tohle a za támhle to. A ta cena těch her zůstávala dogmaticky prostě 59,99. Bez daně, ale furt to prostě byl takovej jako prostě tolik stojí ty hry. Jo, myslím, že by se tady zeptal jako lidí, kolik jako platili za hry, tak ti dlouho lidi budou říkat, no přece hry stojí 15. Jo, a prostě bylo to takový, jo, pak se to třeba u PCček se to snižovalo a u konzolí, ale jako já to chápu, ty vývojáře a vydavatele, že to chtějí zvýšit tu cenu, že prostě na to tlačí, ale prostě je to strašně ošemetný. Je to určitě ošemetný, ale ještě si myslím, že vlastně, když se dneska zeptáš teda už vlastně ta odpověď 1500 korun, standardní cena, to už je vlastně podle mě prémiový hráč, rozumíš? Protože podle mě drtivá většina lidí dneska má pocit, že hry jsou v podstatě zdarma. No to bylo spojený, protože s tou fyzickou distribucí samozřejmě, zdarma. Jasně. No. Jo, nebo zdarma, já nevím, za nějakou jako relativně nízkou třeba ty měsíční poplatky, ale i zdarma, když opravdu chceš hrát ty free-to-play. A u těch free-to-play je zajímavý to, a to ty čísla jako asi znáte taky, že vlastně jako v tom free-to-play segmentu třeba jenom 2% hráčů platí něco vůbec. A 98% vlastně to hraje zdarma. A ještě teda z těch, nebo 0,1% hráčů z celkového počtu se stará o 50% příjmů. To jsou ty pověstný verliby. Jo? Takže s tímhle to já vlastně neznám to rozhodstvení, nebo ne to, ale jako musím představit, že ta skupina těch, kdo jako to živí, je hrozně malá. To je stejný jako já nevím, v sázení, že no. Prostě jako 95% lidí všechno prohraje, jenom 5% lidí na tom zbohatne. Jo, plácám, nemám ty čísla, ale tak to vnímám jako no, že tak to prostě je, no. No, takže jenom vlastně teď bych chtěl nastavit tu cenu, tu diskuzi, v čem, jak vidíte vy, férovou cenu hry? Ať už se teda bavíme o té prémiovky, ale nemusíme se fakt bavit jenom o těch nejdražších jako, hrách. Jako částku, nebo prostě na Steamu, no? Jako no, částku, no. Protože já sám na tom Steamu to se fakt na nás valí strašně moc a zdá se mi, že ta cenotvorba je pro spoustu indie vývojářů velmi kritická záležitost, že velmi často tu svoji hodnotu své hry jako podceňují, protože poslouchají prostě tu hlasitou část jako hráčů a nastavují tu cenu na třeba na 10, na 15 euro. I když, jako se říká, odborníci říkají, hele, ty pokud máte, samozřejmě, pokud je to mainstreamová hra, můžete si dovolit něco jiného, ale pokud máte hru, která je dobrá ve svém segmentu, je specifická, je vlastně unikátní, měli byste to nastavit na $25. A potom máte i prostor na nějaký případný zlevňování, prostě pokud se to nevydaří. Ale když tu cenu rovnou nastavíte na 15 euro nebo dolarů, je problém. A takže ty chceš pod nás teďka slyšet jako částku, za kterou si myslím, že je adekvátní prodávat nebo kupovat hry teda z našeho pohledu. No, jak to každý vnímáte, by mě zajímalo, protože jako samozřejmě ono jde asi, můžeme se na to dívat nějakou optikou času, který u toho strávíme. To, ale nemusí nutně to jediný měřítko. Je právě, jako, no, to, určitě to jako měřítko je, ale není prostě všeobjímající, protože prostě že, máš film, máš fotbal, můžu jít na vesnický fotbal za 20 a můžu jít taky na Ligu mistrů nebo na Premier League a je to výlet prostě za 20 000, jo. Dneska už jsme mluvili vlastně o tom, že videohry jsou určitě dávno nedílnou součástí kultury, to znamená, že jsou součástí umění a umění je hrozně obtížný ohodnotit. Mně se o tom tématu nikoli špatně mluví, ale vlastně musím vždycky zvolit trochu diplomatičtější jazyk, než bych chtěl z toho důvodu, že kdykoliv jsme se toho dotkli, tak nám někdo vytknul, že často doslova my ani nemáme co jako mluvit o ceně videoher, protože za hry neplatíme, protože naše práce, což mi samozřejmě přijde hodně zkreslený, protože mám pocit na základě vlastní zkušenosti, že naopak mnohdy utrácíme víc než průměrný hráč právě protože
se ke spoustě věcem nedostaneš, nebo protože chceš hrát i jiný hry, než ty, který zařazuješ do vysílání a do recenzí. Chci jenom říct, že ta debata je vždycky taková jako ošemetná. Ale odrazovým můstkem k jakýkoliv úvaze o tom, jestli je hraní dostupný anebo nákladný, je pro mě jako historie, nebo zkušenost, nebo nějaká vzpomínka. Protože já si uvědomuju, že dneska, když se někdo podívá na cenu hry, i před tím zdražením, a přečet si prostě na Steamu, že ta hra stojí 60 eur, nebo si to přečet v PlayStation Store, že stojí, já nevím, 15-16 korun, tak mi řekne, že jsou to pro něj obrovský peníze, že si možná nemůže svýho plotu dovolit ani jednu hru měsíčně, nebo maximálně jednu hru, a on by si chtěl zahrát 5. A to já jako respektuju, že z pohledu toho člověka, toho potenciálního zákazníka problém vůbec bych nad tím jako nemávnul rukou, nebo nejsem k tomu lhostejný, že někdo nevydělává třeba tolik peněz. Na druhou stranu, ale vždycky říkám, prostě je to jako s jakoukoliv jinou zábavou, kterou máš. Jo? Prostě když na to nemáš, na těch víc her, tak je to prostě blbý, ale nemůžeš, jako nastoupit... nemůžeš to žádat, nebo nemůžeš prostě no, požadovat, aby ti to někdo dal. Mým právem je ty hry hrát, právě, když nemám peníze, tak je prostě třeba ukradnu. Všichni jasně. Se neradí, jako omezujem. Že jo? Já ale vždycky prostě sahám k těm vlastním zkušenostem a k těm vlastním vzpomínkám a podle mě nikdy nebylo hraní jako celek, ať už se to týká hardwareu, softwareu, formátu, slev, všech možných jako typů videoher a těch distribučních modelů dostupnější a doslova levnější než dnes. Já vím, že na tuto jako jednoduchou frázi by někdo mohl oponovat, ale i když vezmeš free-to-play hru, tak v ní můžeš nakonec utratit prostě tisíce nebo 10 000 korun. To já jako respektuju nebo nějak nespochybnuju, ale mě k tomu stačí, ačkoliv to bude zní hloupě, selský rozum a vlastní vzpomínka. Když jsem prostě v polovině 90. let svou maminku požádal, aby mi koupila videohru ve Skořebce ve Vision Megastoru, tak tam pohledem do ceníku jsem zjistil, že nejlevnější novinka stojí 2300, 2500 korun. A často 2500 korun stála i hra, která byla 2 roky stará, protože se prostě prodávala jako třeba Doom. A zkuste se podívat, kolik byl průměrný plat, anebo i fakt dobrý plat v roce 94 nebo 93. A dneska... Ale ano, teď to vztahuji teda k našemu trhu konkrétně, ani nemluvím o slovenském, protože tam tu zkušenost nemám, jo, a uvědomuji si, že ta cenotvorba se tolik, nebo neprošla takovým vývojem a růst mest nemusel být takovýhle prostě někde na západě. Mluvím skutečně jenom jako o naší vlastní tady situaci. A z tohohle pohledu mi přijde, že na tom prostě v těch posledních letech nejsme tak bytí, protože dlouho cena videoher jenom klesala, zahraničí se to nemuselo dít, ale u nás cena videoher jenom klesala opravdu dlouho. Včetně těch konzolových, které byly vždycky tradičně dražší. Něco, přes 2000, když přišla ta nová platforma, to bylo velice častý. Prostě před lety u nástupu PS1, PS2 a tak dále. Si to nemusím jako rozvádět. A platy rostly. Ne jako, chápu, ne všem, ne stejně rychle. Prostě všichni bychom si přáli, aby nám rostly víc a aby jsme brali víc peněz, ale rostly ty mzdy. A teďka jako poprvé se ale bavíme v těch posledních letech o skutečném zdražování, po těch jako letech, dlouhých letech zlevňování. Ale prostě, jo, zdůrazňuji ještě jednou, teď mluvím o optice českého trhu, který jo. Částečně samozřejmě je navázaný na to, co se dělo ve světě, ale byla to trochu jako jiná, jako odlišná situace, která byla daná, ježiš, milionem věcí, prostě tím, jak se tady v 90. dovážely hry, tím, jak nastoupily první distribuční společnosti, tím, že až do roku, já nevím, 2000, když tak mě doplň, 2000 nebo 2001, 2002, tu měla v podstatě monopol jedna společnost. Před Senegou to byla Bohemia Interactive, která vlastně tady zastupovala, co by český distributor, úplně všechny zahraniční vydavatele. Teprve po ní se tady začaly, nebo posléze rok 2000, fakt 1-2 se tady začaly objevovat společnosti jako CD Projekt, prostě který předchůdce dnešního Comgadu, který prostě do toho vstoupili, začali na sebe různě ho tlačit. A teprve od téhle doby, někdy po tom roce 2000, my se můžeme bavit vůbec o tom, že se ta cena u nás navazovala na ty zahraniční ceny, nebo se s nima vyrovnávala a zároveň samozřejmě, že ty platy těch lidí taky šly nahoru. A teď jako jo, teď tady prostě prokazatelně samozřejmě čelíme nějakému zdražování. No, on se týká hodně těch novinek, že jo. Prostě ty jsou jako drahý, konzolový zejména, prostě ty velký značky a tituly, který prostě jako chceme hrát co nejdřív, nebo spoustu lidí to chce hrát co nejdřív, aby byli in, aby jste prostě zahráli, těší se na to. Pak přijde 70-eurová prostě cenovka, tak jako to je náraz do zdi, že jo. Ale nad rámec těch novinek, a vlastně můžeme do toho klidně zahrnout i Microsoft, protože ten prostě to přes Game Pass otevírá tu svoji first party produkci a takový ty jako očekávaný velký titul, tak vlastně tady jako cesta, jak se dostat k těm superhrám od EA, od Ubisoftu za předplatný, neplatit tu plnou cenu,
a řešit to skutečně jenom u těch her, jako jsou prostě hry prostě od vydavatelů, kteří nemají svoji předplatitelskou službu, lomeno nejsou do žádný zapojený, nebo prostě hry, které vycházejí na PlayStation. Ale ten zbytek, souhlasím, prostě ten výběr je tak široký a ty slevy přicházejí tak záhy, tím myslím třeba po půl roce, ale furt mi to přijde vlastně jako brzo, poté co nějaká hra vyjde, že je ten prostor k tomu získat tu hru otevřenější, flexibilnější, lepší, než byl před lety. A vlastně z tohohle ohledu prostě ta hodnota her jako klesá v mých očích. Myslím, pamím se ne o hodnotě jako umělecký a náplní, ale jako o ceně prostě. Jo, a že vlastně mně přijde, že to je jako v pohodě, že je to jako v klidu. A ačkoliv říkám, rozumím prostě jako tomu, že se to lidem nelíbí, protože by logicky z povahy věci každý chtěl platit co nejmíň, aby prostě měl co nejvíc peněz, to prostě jako asi je, tak vlastně to jako akceptuju, nebo to jako vnímám, že je to jako asi něco, s čím je lepší nebojovat, nebo jako přijmout to jako fakt, s ohledem na všechny ty objektivní okolnosti, inflace, nezvedání ceny her, a přijde mi to vlastně v pohodě. Ale neznamená to, že dobrovolně prostě bych chtěl místo 1500 dávat 1900. Jo, třeba. Jasně, že to prostě dobrovolně udělat nechci, protože za 400 bych si prostě koupil jiné věci, jo. Ale, na tom ale zdražu, pak si tu hru prostě a jednoduše nekoupím. Ano, ta naše optika jako mě, Jirky, tebe, je jiná v tom, když se konkrétně bavíme o videohrách, tak ano, my se k těm hrám třeba můžeme potenciálně dostat v rámci naší práce, aniž bychom za ně platili. Ano, tak to jako je. Ale i tak chci vlastnit svoje hry, i taky prostě chci mít třeba na svém účtu, což většinou není, když to mám na redakčním a sdíleným. Chci třeba jiný hry, které vůbec nemáme, nebo prostě jsem já nerecenzoval, nebo něco takového. Takže jako já si během toho roku koupím dost her. Jo? Jako některý ve slevě, některý za plnou cenu, ale prostě se je koupím. Ale co je důležitý, jako hry nejsou jediná forma zábavy, jak jsme tady říkali, ke který bych nějak jako inklinoval. Takže já bych si kupoval i knížky nebo plastikové modely. A přicházím právě do toho, co tady naznačila Jirka. Že jsou chvíle, kdy na to nemám. Prostě si to nemůžu dovolit. Tak já prostě si to nekoupím. Ale neviním z toho nikoho, nebo jako necítím se kvůli tomu jako kyselej, jo? Nevypisu prostě nikde a neříkám, že to prostě v prdeli, že prostě model prostě Williamsu, jo, prostě formule, proč stojí 900 korun, jo? Jako proč? Teď vedle toho je jiná formule, která stojí 300, tak proč zrovna tenhle model stojí 900, jo? A vlastně když na to nemám, tak prostě si to musím odepřít a neexistuje žádná jiná možnost, jak to jako mít a těšit se na slevu anebo nějakou akci. Trochu zvláštní je, že na tom zdražování těch her se na konzolích paradoxně negativně podepsal rozmach těch digitálních verzí a digitálních storů. Vlastně došlo na to, na co jsem upozornil, že dojde, a to ne, protože bych byl nějaký prorok, ale protože to bylo jednoznačně patrný. Prostě dokud bylo úplně běžný, že každá konzole měla svoji mechaniku a šla do ní vložit hra na disku, tak jste mohli těšit z toho, že fyzické verze byly pro mnoho lidí paradoxně přes ty zvýšené extra výrobní náklady levnější než digitální. Určitě mi dáte za pravdu, pokud si zapátráte v paměti nebo si otevřete starší ceníky, že 3-4 roky naspátek, aby to nebylo příliš vzdálený naší jako současnosti, ale pořád v době, kdy prostě nebylo běžně možné pořídit konzoli bez mechaniky, byly digitální verze třeba v PlayStation Store výrazně dražší než ty stejné verze krabicových her, protože tam nebyla právě ta konkurence, kterou si dělají ty ostatní obchody prodávající, ne nutně jenom kameny, ale prostě obchody prodávající fyzické verze, prostě vyšší tlak na cenu, rychlejší zlevňování, to všechno, co vlastně s tím do značný míry jako přines a osvobodil ty hráče, se ne vždycky do těch konzolí propsalo. Teďka s nástupem a jako velkým rozmachem digitálních verzí na konzolích a samozřejmě i s nástupem těch konzolí, který tu mechaniku ani nemusí mít, až časem lidi pocítí, že na jedné straně budou ty obrovský lákadla a výhody, jako jsou ty předplatné, které jsou prostě fantastický, to je prostě opravdu není jako daleko jít k tomu příměru, že to je prostě Netflix nebo Spotify pro hry, jako to je úplně joke, co za ty peníze dostaneš za hry, jo? To se ti prostě instantně vrátí, pokud si zvyklý aspoň tu a tam si nějakou hru koupit, tak prostě to máš několikanásobně zpátky. To bude to super a pokud prostě tenhle model akceptuješ, tak ušetříš a budeš se cítit skvěle. Ale pokud budeš dál prostě žít v té představě, že to bylo super, já si chci koupit tuhle jednu hru, nebo dokonce mít to právo jí prodat, nebo si počkat na tu, tak to prostě nebude zdaleka tak výhodný, jako u těch krabičovek. Ty jsi zmínil Spotify a Netflix, konkrétně teda Spotify, a já teda musím vytáhnout tu věc, která s tím dost souvisí a možná i taky máte na jazyku, ale to je to, co z toho má vlastně ten tvůrce.
Jo, to je něco, jasně, co logicky většina zákazníků vůbec neřeší a nechce řešit. Určitě. A těžko proti tomu to něco, po něm, jasně, nemůže něco po něm jako chtít. Jasně, to prostě on to bere sám, kupuju si. Jasně, legální obchod, jasně, legální způsob. Jasně. Ale realita je taková, že když se podíváte na statistiky toho, kolik má třeba z přehrání hudby na Spotify její tvůrce, nebo skladatel, nebo prostě interpret, tak je to prostě směšné číslo. A vlastně teď je otázka, co se děje jako ve hrách, jak je to ve hrách. Jo? Protože historicky tady máme jako případy, kdy se to dalo jako velmi zneužívat proti těm vývojářům. Typicky je second hand market. Nevím, jak to bylo třeba u nás v JRCčku, ale vím, že prostě běžně v GameStopu v Americe si přišel druhý den po vydání hry do obchodu a ten prodavač ti agresivně nutil jako hru z druhé ruky. Verzi z druhé ruky. Už ji prostě měli z druhé ruky. Tak, protože prostě, točí to, jasně, no. A z této verze nemá ten, která je třeba o $3 levnější než originál, jo, zabalený. Jasně, no, tak to jsou čistý peníze pro ten obchod. Že jo? To jsou čistý peníze pro obchod a nemusí se vůbec dělit s vydavatelem hry ani s jejím vývojářem. No? A potom třeba u toho Game Passu, tam teda takhle jako daleko třeba zatím nejsme, ale je otázka, jestli tam taky nebudeme jednou. Jo, já jsem teď napsal nadšený tweet o tom, že na Microsoftí konferenci byl trailer Hollow Knight, že v Silksongu, že to bude v Game Passu, že se na to těším. A napsal mi na to jeden člověk, no a tohle je tak dobrá hra, že bychom ji měli podpořit tím, že si ji koupíme. Vlastně jo, rozumím tomu jeho přístupu, jo? A možná to taky zvážím nakonec. Prostě, jo. Je otázka, jestli prostě třeba když například u té hudby, jestli vlastně tady ta nadvláda jedné firmy, která vlastně to všechno drží pod kontrolou, a on to tak bude, není jenom jedna, ale tady Apple Music, je tady Deezer, nevím, tak služeb bude pár, ale vlastně ty jejich jako nabídka nebo ty peníze, které vlastně máš z toho přehrání jako interpret, jsou směšný jako všude. Taky si to jako neolivňuje negativně pak tu produkci. Jo? Takhle, pokud tak ty interpreti snad můžou dobrovolně jako nechat vyškrtnout ty svoje songy z těch streamovacích stěch. Nejde to zkoušel, myslím, Ariana Grande nebo někdo takovej. Navíc některý určitě, asi třeba, jako, nebo drtivá poznámka, většina z nich nedostává asi žádný peníze za to, že je součástí těchto služeb až na nějaký hvězdy, které se nechají zájemně přeplácet. Jo? Že status quo asi bude, že tam prostě seš a pak ti eventuálně jdou peníze z těch přehrání, zatímco u těch videoher, ačkoliv do toho nevidíme, neznáme všechny přesné podmínky, tak jako vysoce pravděpodobný, že drtivá většina vývojářů, kteří jsou například součástí Game Passu, nebo jejich tituly jsou součástí Game Passu, dostávají nějakou částku už za to zařazení do toho programu. A posléze je pravděpodobně tedy něco i z toho samotného hraní. Ale v tuhle chvíli je zajímavá ta částka, ale já se ptám, jestli za 5 let, až bude Game Pass dominantní platformou, jestli to Microsoft bude takhle jako platit vlastně, a jestli tam bude, až tam bude třeba ne 30, ale 80 milionů předplatitelů, jestli za A se budou prodávat běžné indie hry i na Steamu běžně, tak dobře, jak se prodávají dneska. To znamená, jestli vlastně ta subkultura těch indie vývojářů bude tak živá a tak produktivní a tak vlastně výdělečná jako dneska. A nebo jestli ten Microsoft trošku jako nebude jako na ně. Tak to, jestli to škodí, jo? Nebo neškodí hernímu průmyslu, není nová otázka, to se řeší od samého začátku. Že? A teď si můžeme dát na ty misky těch váh všechny ty argumenty pro a proti, které se v posledních letech objevily. Mohl bych v uvozovkách tobě zkoušet oponovat tím, že Microsoft opakovaně ujišťoval hráče i vývojáře, že zařazení do Game Passu se dokonce projevilo pozitivně na prodejích těch her, a to nejen na Xboxu či PCčku, kam třeba ta Game Passová verze dosáhne, ale i na dalších platformách, takže že to je win-win-win na třetí, protože se ty zisky jenom multiplikujou nebo příjmy z toho plynoucí, ale jasně vždycky je tu jako důvod to spochybnit, nebo je tu možnost prostě klást si otázku, že to nemusí trvat do nekonečna, že se to časem může změnit, ale tam prostě nedohlídneme. Navíc prostě je docela zamotaná ta debata, když na začátku jsme se vlastně bavili o ceně her, no, vlastně, a na druhé straně vlastně o té jako hodnotě her nebo spravedlivý ceně her zase z pohledu vývojářů, to jsou jako by to měla být jedna věc, jo, ale prostě jsou to minimálně dvě odlišné perspektivy. Hráč vždycky bude chtít dostat co nejvíc za co nejnižší cenu, co nejlepší cenu, za co nejnižší cenu, bude dávat zákazník prostě přednost před platným a věcem zdarma. A vývojář na druhé straně bude logicky hledat ocenění za tu svoji práci, potřebuje vrátit ty náklady nebo potřebuje získat rozpočet, peníze, který bude moct investovat do svého dalšího projektu. Nedělá to jako žádnou charitu. No, No souhlasím, je to prostě a do toho vlastně ještě vstupuje ten free-to-play aspekt, kdy vlastně dneska tady máme jako hry, které jsou úplně zadarmo, všichni a 98% lidí si je užívá opravdu zadarmo.
A pak jsou tady teprve ty 2% lidí, kteří vlastně tady ty hry jako platí. A nebo dokonce z nich ještě malý zlomek, který opravdu jako vlastně díky kterým se daří těm vývojářům a ta revenue toho herního průmyslu stoupá. Jo. Protože dneska, já nevím, když si vlastně, kdyby se vám před 25 lety někdo se vás zeptal, nebo jste přišli do id Softwareu a řekli prostě Kermekovi s Romerem, hele, to bylo dobrý tu hru dát zadarmo a prodávejte prostě ty zbraně. Prodávejte každou zbraň za $5 a ještě tam tu brokovnici udělejte zlatou a prodávejte ji za $50. A to souvisí s internetem no. A se vším, že jo? Jako, že prostě to se z toho počtu hráčů, který jako roste vůbec toho chování našeho no, a jako... Ne, ještě bych se chtěl zeptat na jednu věc když teda sledujete indie hry na Steamu a vybíráte si třeba něco, co si koupíte, nekoupíte, kde je jako hranice, která vám řekne, tohle už je jako podle mě drahý, jestli to fakt jako v hlavě přepočítáte na jak moc hraje pro vás roli unikátnost toho zážitku té hry a jak moc jako řešíte vlastně čas, který u ní potenciálně strávíte, jak moc je to pro vás jako argument, protože my už jsme jakoby vy teda nejste ty mileniálové, ale tak vy jste mileniálové, ale já jsem ten X-ko. Pardon, jsem to poplet. Ale prostě máme jako nedostatek času, máme všichni děti, jo, vlastně ten čas by pro nás neměl být takovou roli. Naopak, vlastně to, že ta hra jako je dlouhá, očekává od tebe, že do ní investuješ spoustu času, je skoro už jako pro některý z nás jako negativní. Ale já skoro nekalkuluju s tím, jako jestli budu hrát prostě milion hodin nebo ne, jako najednou, až si ji koupím a podle toho bych se měl jako rozhodnout, protože vím, že ji nebudu najednou hrát prostě díl než třeba hodinu denně nebo něco takového. Takže já se prostě rozhodnu jako případ od případu, jo, jako když by se prostě objevila hra, která je jako vysloveně jednohubkou na třeba 2 hodiny, nějaká prostě walking adventura nebo něco takového a stála prostě $30 nebo 30 eur v našem případě, tak bych si ji pravděpodobně nekoupil, protože by mi to prostě přišlo jako až příliš málo. Ale zase, koupil bych si ji možná, kdyby prostě to udělal někdo mega slavný, jako já nevím, prostě Sam Barlow třeba, jo, nebo prostě jo, někdo. Tak bych na tím uvažoval, ale to je prostě případ od případu. Já vlastně jako nemám v hlavě, když jako vybírám si tu hru, protože většinou o těch hrách vím, anebo si o nich přečtu, abych věděl, co to je za hry, tak jako nemám v hlavě takový to, jo, takže tohle prostě to je 40 hodin děleno $25, tady mě hodina vychází na tolik a tady, to jsem nikdy nedělal, protože prostě jako já se rozhodu podle toho, co to je za hru, pak možná kdo ji udělal, jestli to nějaká série, jestli to navazuje na něco, co jsem měl rád, lomeno neměl rád, tak to bych se jako rozhodoval, ale vlastně jako vyhodnocuju to u každé hry prostě komplexně, jo? Že to jako není nějaká analýza prostě úplně mega jako těžká nebo sofistikovaná, ale prostě hodiny nejsou pro mě měřítkem pro to určit hodnotu té hry. Pro mě to není ani grafika, jako kdybych měl prostě super, vidím prostě namakanou grafiku a nejlepší použití Unreal Engine 6, tak to si musím koupit i za $100. Řešíš to riziko toho zážitku, nebo ten zážitek, který prostě jako dostane a riziko, aby to bylo prostě já myslím, že vlastně ta moje cena nebo jako teda moje benevolence nebo prostě nějakým způsobem jako přijetí té ceny vlastně odpovídá očekávání, který si vybuduju na základě toho, že tu hru třeba sleduju nějakou dobu nebo prostě si o ní něco přečtu třeba i ten den, když si jdu koupit, byť to se nestává většinou prostě po té hře vím, není jako, že bych, to jsem nikdy neviděl, to si hnedka koupím, tak to většinou nedělám, ale prostě jako když o té hře vím, že prostě třeba nějakou dobu vzniká, něco jsem se přečetl, viděl jsem nějaký trailer, jo, tak vlastně jako jdu si koupit, jo. A to, jestli stojí prostě v tu chvíli jako 30 nebo 60, to by byl obrovský rozptyl, to se většinou nestává, tak u toho bych se zarazil, asi jako kdybych očekával prostě od 3áčkový hry víc a stála jenom 30, no tak bych koupil hned, ale by to nějaká prostě 2áčková věc, která prostě mě zaujala kvůli něčemu a stála 60, tak bych jako přemýšlel, ale to je tak jako jediný vlastně, no. A mnohdy by to ani nebyla ta bariéra, jo, protože prostě bych si koupil, protože jsem si chtěl koupit. A nebo bych se koukal, jestli není v nějakým Game Passu. No, abych asi odpovídal velice podobně jako Zdeněk. Na začátku jsem chtěl říct něco v tom smyslu, že dílka hry pro mě nemá skoro žádnou hodnotu, ale samozřejmě, kdyby jsme zašli do extrému typu půlhodinová hra za 60 eur, tak bych se nad tím asi pozastavil a vstoupil by do toho rozhodování určitě další okolnosti. Dokážu si představit takovýhle teoretický polehčující okolnosti, který jmenoval třeba Zdeněk, že je to z nějakého důvodu výjimečný titul, že by člověk byl ochotný investovat i do takhle skromného zážitku, ale. Já jsem chtěl říct, jako já vyhledávám něco unikátní, ale to neznamená nutně, že ten titul je originální. Já prostě vyhledávám jakýkoliv jako odlišný nebo zvláštní zážitek. Jo? Nebo a ne, vlastně. Hele, já. Jasně, že chcem, aby ta hra měla jako nějaký časem s ní strávil, ale prostě cokoliv třeba.
jsem chtěl říct cokoliv o 3 hodin vejš, že není problém, ale já nevím, hrál jsem i prostě mnohem kratší hry a líbily se mi a zaplatil jsem za ně, jo, prostě objednal jsem si Dead or Alive Extreme 3 z Tajvanu nebo z Jižní Koreje, teď si nejsem jistý, přestože jsem měl pocit, že tu hru vůbec nebudu hrát, protože jsem ji prostě chtěl mít, chtěl jsem ji vyzkoušet, protože se na západě nedistribuovala. Určitě to má vždycky nějakou míru, ale to je hrozně obtížný jako říct. No. Kdyby teďka mi někdo řekl, že si jenom já můžu koupit Elite Force 4, ale bude trvat nový Star Trek a bude trvat prostě hodinu a musím za ní zaplatit $200, tak bych to asi dal. A je jako ovlivňuje ten zážitek to, že na tom Steamu máš vedle týhletý nový hry, nějaký, která je unikátní, ale adekvátně unikátní, prostě já nevím, já hra od sama Barlova třeba, to znamená, máš tam nějakou jako ujištění, že to asi nebude jako průšvih, i když to, že jestli to bude průšvih, vlastně dneska můžeš vyřešit tím, že to vrátíš, jo. Tak je tam jako problém toho, že vedle toho máš hry jako Witcher, které jsou třeba v tu chvíli za $10. Rozumíš, že já už vlastně většinou mám. No dobře, ale spoustu jich jiných jako zase třeba ještě nemáš. A to se děje přece vždycky, že jo, prostě ty hry zestárnou a ty největší pecky, které jsou ale rok, dva starý, tak se podívám třeba na Assassin's Creed, hra, která dobře, nelíbí se všem, ale je to nepochybně vysokorozpočtový titul, zabaví na spoustu hodin a ačkoliv prostě na tu sérii mají různý hráči různý názor, tak se shodneme, že měla svý jako velice povedený díly, snad aspoň jako u takového konstatování můžu zůstat a teď, když se podívám, co já vím na Black Flag nebo na milovanou dvojku, tak nepochybně věřím, že se bude prodávat za nesrovnatelně nižší cenu než na začátku a ta cena pravděpodobně nižší než nějaký nový indie hry od jednoho vývojáře, co já vím z Kambodže, která má v tuhle chvíli na Steamu 20 hodnocení a hodnocení smíšený, nebo co já vím. A to prostě přesto neznamená, že ten vývojář se má podívat na všechny okolní hry a říct si, doprčic, tyjo, 15 let starý Assassin se prodával v nic než moje hra, no tak to musím tu cenu stáhnout. Jako to je stejný jako s botama, to je stejný jako s lyžema, prostě to je stejný jako s autem nebo prostě počítačem, telefonem, prostě přijde nový model. Jo, ty jsi sice za svůj super high-end model dal 15 000, ale teďka prostě si někdo koupí mnohem lepší telefon po 5 letech za 4,5, nebo vlastně to do toho teďka jako vstoupilo ještě tolik proměnek, že mi to přijde, nemyslím si, že jsou vývojáři povinní při svý ceně jako zohledňovat cenu zlevněných velkých blockbusterů, ať už v důsledku akcí. Naopak by to ani dělat neměli. Já si myslím, že by to jako dělat neměli, že by to vlastně byla cesta do pekel, jo? Protože nakonec i ta cenotvorba spousta vydavatelů i velkých k tomu přistupuje jinak, že jsou, já nevím, Call of Duty se velmi málo jako zlevňuje. Nintendo svoje hry prakticky jako nezlevňuje, jako Mario Kart, to prostě jsou 6 let staré věci a pořád jsou vlastně za to. EA nedávalo třeba své hry do pluska, právě z toho toho důvodu, že jo, teď třeba FIFA a, je a Factorio i ty malé věci, Factorio třeba kluci jako to nikdy nezlevňuje. Měli vlastně to tady 5 let se to prodává už v tom Early Accessu a nikdy to nebylo zlevněný ani o dolar. Prostě to je jakoby tak z principu a myslím si, že vlastně dlouhodobě se jim to vyplatilo, i když je to prostě jeden příklad, který zase vytrhává z kontextu ty jiný případy her, který mají třeba úplně jiný způsob prodeje, jo? Který se třeba prodávají za $3 Vampire teď nedávno. Jak se to jmenovalo? Vampire? Co? Jaký? Swansong? Ne, to je blbost, ne? Ne, nebo ty myslíš Vampira od Dontnodu? Ne, je to úplně. Tak 2 měsíce, takový fenomén, indie fenomén, to byla hra, který si najednou vylítla. Nevím. Tak to jedno, tak to někam nějak to doplní. Nevybavuji se. Tak to byla hra prostě, která se prodala fakt za $2 a najednou jako se to hrálo asi 100 000 lidí toho, prostě současně na Steamu. V-Rising? Ne. Já to zatím mezi tím dohledám ještě. A no to já myslím, že už jsme stejně jako asi na konci toho. No, jsme na konci tématu, tak sorry, jestli v tom nebylo nějaký řád. Jako ne, vlastně no tak ne, protože mi to jako trošku jako trápí při tom výběru. A ty chceš co? Ty chceš teda jako co nejlevnější hry? Nebo máš strach, že jako ta levná, nízká cena? Všechno mám vlastně, no. Chci nejlevnější jako hry, mám strach, aby vlastně to, jak ta cena, nebo jak se mi zdá, že to se to devalvuje, ten zážitek, no. Ať už těma free-to-play hrama, nebo obecně tím zlevňováním, tou dostupností her za nižší cenu, aby to nemělo vlastně negativní vliv na tu šíři té produkce, která dneska je zejména prostě v indie průmyslu. Tak zatím tomu naštěstí nic nenasvědčuje, i když je logický si tu otázku klást, nebo mít o to obavy, aby se na tomhle, co se nám líbí, nic nezměnilo. Myslím na tom, na té šíři toho výběru, aby indie výváři nebyli nucený, nedej bože, za 10 let opouštět tenhle biznis v obavě, že se třeba neprosadí v rámci těch předplatitelských služeb, že jich hry nebudou vidět, nebude je nikdo hrát a na druhé straně, že si je nikdo nebude kupovat ani samostatně, protože tenhle trend vyjde z módy.
Jinak to byl Vampire Survivors. Neslyšeli jste o tom? Asi jsem se nechytil. Je to fakt jako... Vyšlo to prosince 2021 a teď před 3 dva měsíce má to jako se strašně vylítlo roguelike. Je to klasické. Jo, to já ti věřím, jenom to... jsem to nezaznamenal. Dobrý, dobrý. Ani já. Dobrá, no tak jo, tak prostě snad se to nějak nepokazí ten trh, nebo co. Je to to, co mělo zaznít? Jasně, tak. Určitě. Tak jdeme dál. Tak pojďme na závěrečný myšmaš, jsme na konci tohle z toho vidcastu. Měli jsme to zkrácení o jeden den, což do toho možná vstoupím v mým případě teda určitě, protože většinou se to snažím dohnat takhle ze středy na čtvrtek, aby si něco přinesl, ale teď jsem to fakt z úterý na středu nezvlád, takřka vůbec. Přesto, co máte, pánové, vy, já se tomu pak nějak přidám. Něco já jsem malo. Něco nakoukal, já začnu sledováním věcí, jak tady bývá zvykem a možná si pak vybavím nějaký zážitek. Jo, ale vlastně jo, teď jsem si hned vybavil, řekl jsem zážitek. Já jsem navštívil rakovnický bazén, lépe řečeno rakovnický, akvapark už akvapark, dokonce. No jo. Místo, kde jsem naposledy bez přehánění byl tak před 30 lety, to zní jako, že fakt si přisazu, ale fakt tam jsem byl naposledy jako dítě, věděl jsem, že to před 4-5 lety prošlo nějakou rekonstrukcí, možná už je to dokonce díl, víte, jak vám to pak utíká, když stárnete. A teď jsme si říkali, byly ty hrozný vedra, tak jsme tam jako vyrazili o tom uplynulým víkendu s Vadlenkou pěkně. No byl jsem hrozně příjemně překvapený. Hmm. Prostě jak to tam vypadá, jak to prokouklo, jak je to moderní. Voda, jak je mokrá, až na dno. No skoro to tak popisuju, že přesně voda byla mokrá a prostě v bazénu byla voda a tak. Ale ne, jakože prostě když máš v hlavě zafixováno, že to vypadá jako takový ten klasický socialistický bazén, něco vevnitř, něco venku, nepěkný šatny, protože to 30 let, když jsem tam byla, prostě nebylo to nic hezkýho, něco jako když tady jdeš v Praze prostě na Slávy třeba, jo? Nechci se nikoho dotknout, ale prostě bazén tam na Slávy. Tam byly automaticky, jo. No, ale to myslím, že tam u toho vchodu to taky jako končilo, ty příjemný zážitky. No, jsem pak do nic něčeho nechodil, už jsem neměl peníze na ten vstup. To se taky může stát. No, prostě fakt to tam bylo moc hezký, tak jsem si jako říkal, musím si to zopakovat, velmi příjemně to překvapilo. Ale kromě toho, teda kromě těch zážitků, jsem na něco málo koukal. I když musím říct, že v rámci toho zkráceného týdne jsem zatím asi nekáp na něco, co by bylo fakt doporučení, že mám filmy nebo otevřel jsem svůj Twitter před tímhletím blokem, abych se podíval, o čem jsem napsal. Zjistil jsem, že jsem o ničem nenapsal, to znamená, že jsem to nedokoukal, tak jsem pak otvíral ty jednotlivé aplikace. Mimochodem moje sledování, nevím, jak to máte vy, na těch streamovacích službách. Začíná čím dál víc připomíná to surfování těma televizníma kanálama, že přepínám zuřivě z Netflixu na HBO do F1 aplikace a zpátky do Disney+, nevím, jestli už... To se mi nestává. Tak to já bohužel tenhle zlozvyk už jsem si osvojil, ale tím důvodem je skutečnost, že nemůžu jako na nic dobrýho kápnout. Ne, že bych si nemohl pustit vůbec nic, to se mi stane... To já to má... Jako často, nebo se uchýlím k něčemu, co stejně znám, jako že tenhle týden jsem třeba sledoval znova Blade Runner, abych se připravil na to vydání ty vylepšený verze, ale promiň. Já jsem chtěl říct, že vlastně já to mám předtím, než to pustím, takový to jako, že jsem schopný odložit Netflix, všechno prostě hledat, nic není HBO. No to jo, tak to jsem pak mluvil, vrátil, tak jsem to koukám, myslel, pak no to pak koukám, taky koukám, ale to ne, ne, že to přerušuju. Jako pustil, ne, pustil, ne, to ne. Taky nedělám, myslím to takhle, jako, jo, že to hledání jo, to je delší proces, je proces jo, s těma jednotlivýma službama, ale dalším důvodem, proč jsem se vlastně o nic nepodělil na svém Twitteru, je právě skutečnost, že jsem pořád na nic nekápnul a takový filmy pak hledám v tom rozkoukaném, že jo, v takových těch věcí prostě, že to máte dokoukat, nebo jak se to jmenuje. A tady mám třeba věci jako Ulička hanby. Což je nová komedie z HBO Max, ve který hraje hlavní roli Elizabeth Banks. A viděl jsi 10 minut? Tunel, to postavili tady vždycky. Neviděl jsem 10 minut, jsem ve 3/4. To znevažuješ. To už je dobrý. Jako. No ale moc se mi to nelíbilo. Jako nečekal jsem od toho žádnou super komedii, ale říkal jsem, že by to mohla taková ta jako docela dobrá komedie pro takovouhle službu. Je to příběh reportérky, která má šanci postoupit kariérně výš, ale zrovna v tu jako osudovou noc, která předchází jejímu jako důležitýmu angažma, se stříská, jak zákon káže, a uvízne kdesi v LA a není schopná dostat se domů. A ten začátek působí docela jako přesvědčivě, nebo přesvědčivě, to prostě taková jako odlehčená, nebo jako komedie, nic náročného, ale jako v průběhu té její cesty mě to poněkud znudilo. Další věc, na kterou jsem docela sázel, je Otec nevěsty. Jak už název napovídá, tak se jedná o další remake filmu, pardon. Andy Garcia nehraje tam? No, jasně. Jo, je to další remake v podstatě, nebo další variace na film Father of the Bride, což je původně
film a pokračování, ve kterém hrál Spencer Tracy, někdy v 50. možná 60. letech, řekl bych, že 50. ale mnohem známější je ta verze se Steve Martinem a Diane Keatonovou, která se v češtině jmenuje, napověste mi, Hlava rodiny a Hlava rodina 2, Otec nebo dědeček. A tady to teda hraje Andy Garcia a je to prostě nějaká jako hispánská rodina ve Spojených státech. A tady vidím, že si koukal zase... do 5 minut. Jako, že to... Ne do 5, bylo to asi, já nevím, 15, a možná to neukazuje úplně přesně, ale nebylo to prostě dobrý. A je to už kolikátej, že jo, předtím jsem viděl nějaký zase remake jako afroamerický, který je o tom, že si jako do černé rodiny ta holka přinese nějakýho prostě bílýho kluka, tak tam z toho mají rodiče radost, tak si to asi dokážete představit. Ale a pak teda, a to když, nuda, pak teda, když teda jako no. Je konec, tak co, tak to vypínáte se s manželkou, domluvíte, hele, to je taková kravina, že to musí, že na to kašlem, nebo jdeme spát? No takhle, lidé, chodivě bych se asi nevyjádřil, ale jo, jako vypínám to, že prostě, když, ale to já není jako, že bych jako byl chronický neto, ne, no neschopný dokoukat, já to prostě vypnu, no, a řeknu si, že zkusím něco jiného a zkusím třeba Uličku hanby a pak jsem taky nespokojený a odcházím. Takže jak jsem říkal, že jsem třeba tenhle týden sledoval Blade Runner a viděl jsem mraky krátkých filmů na Disney Plus, ty sledujeme s Madlenkou, to máme hrozně rádi, od Disneyho, od Pixaru, ale i od dalších, koukal jsem na Hlavu rodiny, tu jsem si pustil hned potom, co mě zklamal Father of the Bride, takže jsem si pustil tu správnou verzi samozřejmě se Stevem Martinem. Zkoušel jsem Free Guy, takový ten... To je na Disney Plus. Takový videoherní trošku. Přesně, já takový, jak se říkal, že to bude jako GTAčko, jako, že jo. Já jsem se ptal. To je taková nuda. To je tak strašný film. Já nechápu, jak se někomu může líbit. Já jsem neviděl Deadpoola. A je to tady boom, tříští se sklo. Přesně takové věci nezajímají, pardon. A Deadpool za mnou takový, který by tě podle mě mohl bavit. Tak já to zkusím. Schválně do příštího týdne to doplním. Hele, Free Guy je úplně, to je strašný. To já jsem fakt se snažil jak přemost. To je tak trapný. To je tak trapný. Že prostě říkám, že je to trapnější než Ulička hanby. Nebudu v tom pokračovat, prostě nechci se nikoho dotknout. Vůbec se mi to nelíbilo, nechápu, jak se někomu takový filmy můžou líbit. Já jsem to neviděl častěji, že já jsem v tom pohodě. Takže jsem si pustil Top Gun, hele. Takže jsem si kromě Blade Runner... Takže jsem si kromě Blade Runneru pustil to, co jsem tady doporučoval při spuštění služby Disney Plus a dokládám, že jsem nelhal, jak zbudit šípkovou princeznu. Skvělej, naprosto skvělej, fantastický dokument o tvorbě animovaných filmů ve studiu Walta Disney od roku 84 do roku 94, tý top vlny, kterou já prostě úplně miluju, to obrození, ta renesance animovaného filmu u Disneyho, proč, jak, že to nebyla žádná náhoda, ta konstelace těch lidí, kteří i dodneska jsou vlastně kormidelníkama animovaného filmu, i když třeba v úplně jiných studiích, prostě jména jako Tim Burton, John Lester, a prostě pecká bomba, prostě skvělý příběh těch filmů, skvělý příběh těch lidí. No a Blade Runner, no, to je jasný, tak to se musí chystat. A dokoukal jsi teda toho Steve Martina už? Nebo aspoň víc rozkoukal? Jo, to ty vraždy. Ne, na to k tomu jsem neměl čas se vrátit, ale ne, že bych to jako odmítnul, jenom, jak jsem tady to říkal čas, už několikrát v minulosti, já prostě dávám přednost filmům před seriálem. No, že já prostě radši sleduju filmy než seriály, takže takhle jsem třeba se, vlastně jsem to nezmínil, dvakrát jsem se pokusil o Obi-Wana, ale přestože mě to jako láká začátek, mě svým způsobem až jako ne natchnul, ale fakt příjemně překvapil tím, že tam je ta rekapitulace těch Star Wars epizod a všeho toho, co předchází tomu seriálu, tak já prostě, když vidím tam ten seznam dílů a prostě podívám se na to, že už vlastně v tu chvíli bych měl něco někde dělat nebo to, tak prostě radši já se podívám, ne, no prostě je takový blbej přístup, a já vlastně scénu, nemůžu ani obhájit. To ani se tě nic pověd, protože já jsem to neviděl z toho ani minutu, ale samozřejmě na Twitteru jako vyjela v mnoha jako obměnách ta klíčová scéna. Nebo to já jsem žádnou klíčovou scénu neviděl. To vůbec není jako spoiler, nebo aspoň doufám. Kde on prostě přiběhne k nějaký ochranný zdi, tu jako vypne něčím výstřelem do něčeho a přitom to může celý oběhnout. V Obi-Wanovi, jo. No. No to prostě, jenom když to vidíš tady tak asi 10 vteřin, tak si říkáš... Podle toho já nesoudím seriály. No, všichni to právě soudí, já jako to docela asi jako rozumím. Proč už jsem viděl, že Hayden Christensen a Ewan McGregor potvrdili, že budou i v druhé sérii oba dva, takže jako já prostě se na to někdy chci podívat, ale odmítám platit Disney Plus v tuhle chvíli. Proč? Prostě. Protože už by to byla asi 95. služba. To já naopak jako zruším Netflix, jsem se rozhodl. To já právě ne, protože mě Netflix docela baví. Jako tam fakt jo, mně přijde, že jak to jako, já jsem si říkal, že bych to právě měl taky, protože to jako není tak, že bych chtěl platit jedno za druhým, tak jsem si říkal, že bych jednu službu měl vyškrtnout a celkem jako logicky mi z toho vyšel Netflix jako službu, kterou jednak nejmín sleduju a potom tam mi neběží žádná barvě, sleva. Zatímco na HBO bych se připravil, kdyby ho zrušil o tu slevu, o takovou tu třetinovou a Disney mám teďka na rok a navíc ještě se slevou. Takže asi obětuju ten Netflix do momentu, než mi někdo řekne, že si mám něco předplatit. No, to asi dává smysl. No.
A já teda mám tady pro tebe tip a i vlastně pro tebe. Za prvé je to tip na pro někoho, kdo nemá moc čas na dlouhé věci. A za druhý je to tip, ještě když máš problém s nějakým attention spanem, když teda jako brzo usínáš jako já, nebo zkrátka jako chceš na ty krátké věci. A vlastně to je i tip pro tebe, kdy nemáš rád seriály, který má nějaký kontinuální. Máš tipy pro všechny. Dokonalý tip, Love, Death and Robots, asi znáš. No jasně, tak druhá tam, sezóna, že je tam nebo další, právě. Nebo třetí. Tam třetí sezóna. Takže to nemůžeš Netflix pustit, že jo? No, to má dvě hodiny, že jo, dohromady. Jo, to je jako nějakých 9 epizod, prostě některý mají krátký, mají prostě třeba 10-6, možná tak nějak 5-6 minut, a ty nejdelší mají 20. A je to teda, tak vám to asi nemusím ani představovat. No. A myslím, že ani našim divákům, a myslím, že to je docela populární. No, a tam jsou teda neskutečné věci. Jednu těch epizodů přímo dělal David Fincher. Mm-hmm. A pak tam je teda poslední díl, to se jmenuje Jibaro. A to režíroval a scénář, nebudu říkat nic o tom. Alberto Mielgo, který pro Disney dělal Tron, jako art director. Aha. Tron Uprising. Mm. A to teda je, všechno to vlastně je neskutečný. Jo. Vypravěctví, nejenom ten vizuál, asi s Madlenkou na některý ty díly koukat nemůžeš. To, no já vím, že ne zdaleka všechny, to oni už ty předchozí, ale některý by dala, jo, myslíš. Některý by dala, tam jsou ty pohádkový trošku věci, ale jako no. Ale jako i experimentální vyprávění na tom krátkém formátu, fakt jako to si dejte, to určitě je super. Takže třetí řada, dobře, no, tak to jsem ještě... No a vy Apple TV Plus, to vůbec? To jsem zrušil, no. Zrušil. Ale já to roční ještě k televizi. Já jsem na to totiž sledoval jenom ten Humankind vlastně a i ten mě dost zklamal. Já jsem koukal na základnu. No ale to si viděl pár dílů, že si říkal, že tě to zklamal. To já tak jsem viděl ten film s tím Hanksem a s tím robotem. Jo, to bylo slabší. To bylo, ale to jsem docela líbil. A Kodu si viděl? Vlastně Oscara dostali teď. To jsem myslím neviděl, člověče. Ale viděl jsem tam ten film s Tomem Hollandem, takový to, jak se vrací z té války, jak jo, má ten... Jo, Cherry se to jmenovalo. No. Tak to jsem myslím na tom viděl. No mám to, ale moc to nepouštím upřímně. Oni mají taky něco zdarma, vždycky ty první části, jestli můžeš legálně pustit, mám pocit zdarma přímo. Některý jo. No, vždycky první 2-3 epizody zase rošu, že mají zadáču. Já teda nevím, kolik to stojí, já to mám dlouhodobě a mám pocit, mně se právě líbí ten jejich styl, že prostě to mají jako vysoce kurovaný, že tam toho nemají moc, ale zdá se mi, že to jako docela dobře vybírají, jo? Že ty seriály jejich jako jsou téměř, jako, vlastně už jsem tady dost jich měl, jo? A nepřijde ti, že je to dost ovlivněný jako Applem a jeho firmní kulturou a takovým světonázorem a přesvědčením, protože mě na tom trochu nevadily takový ty zprávy, jak některý pořady skoro hotový vlastně vyřazujou a nedávají je tam a rozvazují spolupráci s určitýma tvůrcema. A to na to nejsem nějak super citlivý, ale přišlo mi, že protože já jako jo, jako nejsem jako nějaký pokrytec, který by chtěl nadávat na Apple, jo, ale ta firma ve smyslu, jakým třeba pracuje s obsahem, který distribuje prostřednictvím svých věcí, jako je třeba App Store, jsem s nima nebyl nikdy moc spokojený. Oni mají prostě úplný trauma třeba z Nahoty, jo, což jako ve světle prvních konečně snímků na Netflixu nebo na Hulu, který se Nahoty přestali bát v rámci takového toho amerického stigmatu, je pro mě jako dobrý znamení a ten přístup toho Apple mi přijde hrozně zpátečnický. Zpátečky nevím, ale rozhodně tam teda tu svoji jako kulturu nebo to tu jejich svoje vidění světa jako promítají hodně. To je jako pravda, ale zároveň tam prostě jsou i jako thrillery a věci jako dramatický, které prostě za mě jako nejsou úplně, že to z toho jako nečpí, jo. A konkrétně teda chci doporučit druhou sezonu Teheránu, což je vlastně seriál izraelský. Tam hraje Helen Mirren? Ne, nikdo, ale jiný, no, ne, tam hraje Glenn Klouzová, ne? To se musíte jako... Já jsem teď viděl nějaký náhled, když zapínám Apple TV. Hraje tam nějaká... Říkal se na to podívám. Já jsem to viděl totiž jako vidím to v miniatuře, že to tam teďka furt promujou a přišla mi ta herečka. Že... Tamar, já to zatím řeknu, je hackerka a agentka Mossadu a je vyslaná vlastně do Teheránu, aby tam zabránila nějaký jako nějakým prostě... Ne, tak to si úplně pletí. Glenn Close tam hraje. Jo, tak to... Zničila tam nějaký jadernej reaktor. A tohle se děje jako v první sérii. To nějak dopadne, teď začíná druhá série, jde do tujího a jde se v teránu. Celý se to natáčelo v Atenách, což je s podívem, protože to opravdu vypadá jako autenticky, je to takový jako orientální, jo, a je hezký prostě koukat na takovýhle jako thriller, který se odehrává jako v Teheránu. Je to neskutečný jako jízda, pořád se tam něco děje, pořád zvraty, je to takový intenzivní. Nevím, jestli jste viděli Homeland? Ne. Ne? Tak to byl vlastně taky původní izraelský seriál Prisoner of War, který potom teda předělali asi do 7 sérií jako v Americe a tohle mi přijde vlastně, že ještě napínavější. Takže nejsem z toho jako úplně nadšený, už jsou lepší jako dramatický thrillery, ale líbí se mi to, že to je prostě v Teheránu, to je jako celkem unikátní, jsou tam dobrý, je to dobře napsaný a je to, jsem jako někdy v polovině té druhé série a zatím super. Super. Takže Teherán, no. A jinak
tam vlastně teď začalo, to je krásný, vždycky chci ho poručit a zapomenu to jméno. Ten seriál, jak je tam alternativní minulost o tom NASA. No to je ten Humankind, ne? Nebo nemenuje se? Ne, já to říkal, já jsem s něčím splet, ale myslel jsem tohle, tak myslel, já jsem to pojmenoval blbě. No a teď už je tam prý třetí série, která nebo začíná. Proč jsem tomu říkám takhle, to je něco Humankind. Je, to je videohra. To je videohra, no, to je pravda. Ale Kind tam je něco. Mankind, něco Mankind. Jo, to by mohlo Mankind by. Asi tak zní, jo. A teď tam je nějaká série, která začíná teda, já vždycky počkám, až to je celý, protože oni to bohužel vysejí po týdnu. For All Mankind. To už, to už je o tom, jak se míří na Mars. Jo? A přitom to je pořád někde, jako, myslím si, že early 90s, něco takového. Mm-hmm, jo, vypadá to. Tak, i podle obrázku zajímavě. Mně ten seriál přišel tematicky zajímavý, u něj mě ale odradilo to, jak byl hrozně utahaný. Už v té první sezóně, že to se tak děsně vleklo, přestože ta premisa byla fakt super zajímavá. To je pravda, to bylo, to je pravda. No, a už teď už, no. Tak co se stihnul, no? Hele, já vlastně nic moc, akorát my jsme začali ještě předtím, než jsem naviděla Leontýna sledovat Better Call Saul, který jsme několikrát mluvili ještě s Petrem a tak dál. Jsme v páté sérii, protože jsme měli nějakou dlouhou pauzu a teď jako jsme jako po večerech vždycky jeden díl tak nějak jako tam vměstnáme někam mezi večeři a povídání, jako, jak jsme se měli, tak... furt si prostě říkám, že je to úplně skvělý seriál. A v té páté sérii už dochází i ke spojování s Breaking Bad na úrovni jako některých herců a v rolí, který se jako vrací, ale tím, že vlastně Better Call Saul je točený až teď a Breaking Bad byl točený před x rokama, tak ty lidi, kteří se jako vrací, tak už jsou starší a ten seriál to nějak neřeší, že jo? Prostě, jo. Takže jako v těch rolích, zejména třeba toho Henka, že jo, toho policisty, který ho znáte z Breaking Bad, což byl švagr. Říkám to dobře? Jo, ano, byl to švagr toho hlavního hrdiny, že jo, toho pana Whitea, tak tady se jako vrací, protože prostě tam byl a už vlastně došlo ke spojení některých z těch scén a oni vlastně natočili znova. Jo, že jako nepoužili samozřejmě to, co bylo v Breaking Bad, ale udělali to úplně stejně, nebo jako prostě byl stejný scénář a stejný kamery a tak. A je to jako zajímavý a fakt ty díly jsou prostě dobrý. Jako moc se tam toho neděje. Je to utahaný taky, viď? To je taková, ale mě to nevadí. Na mě to prostě funguje. Zrovna jsem se o tom právě, když jsme dokoukali nějaký ten další díl z té páté série, druhý, třetí, něco takového, tak jsme si právě říkali s Markétou, jak je to jako asi zajímavý pro nás, že jsme viděli o Breaking Bad, že možná jak by na to koukali lidi, kteří to jako neznají, jako vůbec. Protože některé věci jsou hrozně jako ne nedořešený, ale jako věnují tomu hrozně málo času, ale zároveň tam jako strašně linek, jo, ať už prostě je to samozřejmě ten, že jo, já teď mi vypadávají jména, ale samozřejmě myslím hlavního Chicken Hermanos, teda El Pollo Hermanos, jak jsme ten hlavní, ten. Nevím, neřeknu ti teď hlavě taky. Breaking Bad, ten hlavní, ježišmarja, bože můj, ten záporák, pro který tam vaří ty drogy, ježišmarja. No vidíte, já jsem úplně Esposito, že jo, samozřejmě, ale jak se tak já ti to najdu. Já jsem úplně vymatlaný debil prostě. Já si nepamatuju tuhle postavu. Já jsem fakt magor, ale to jak se to točí prostě kolem prostě Jimmyho, respektive teď už Saula, jak se přejmenoval ta jeho manželka, mám přítelkyně. Jo, jak se prostě jako vleče a jak je to zároveň takový špinavý, takový prostě z toho Albuquerque, prostě takový jako hnusný, jo, tak je to. Je to vlastně se mi to jako hrozně líbí, je to takový pěkný. A o čem to je? Hele, to je příběh o právníkovi, který vystupoval právě v té sérii Breaking Bad. A takový ten právník těch jako mafiánů a vlastně takových jako i dost podřadných jako kriminálních živlů. Takový člověk, který jako je hodně, jako umí hodně mluvit. Je to právník, který jako tu a tam občas někoho jako podvádí někde nebo využívá takový jako využívá nějaký jako podřadný takový nebo prostě takový jako záškodnický jako postupy, úplně ne zcela jako legální mnohdy, ale zároveň je to takový prospěchář a má zároveň hodně strach o svůj život, takže když tam někdo jako skřípnul, tak prostě nechte mě bejt, jo, prostě já udělám všechno, co chcete, jo, a prostě to, ale zároveň jako někde jako dost jako ramena. No a tohle je příběh jenom o něm, jo, jak se z něho stal ten Saul, který tam v tom seriálu Breaking Bad prostě tyhle ty služby těm lidem nabízel, tak vlastně 4 sezóny sleduješ ten zrod, jo, a je to obalený prostě trauma s bratrem, jo, že se mu chtěl vyrovnat, proto dálkově studoval nějakou právnickou školu, když prostě ji dostal, teda když dostal titul a vystudoval ji, tak v té firmě, která byla pojmenovaná po jeho bratrovi mimo jiné, Hamlin and McGill, tak prostě jako mu udělali oslavu, ale on pak zpětně zjistil, že se mu akorát tam vysmáli, jo, že to je prostě nějaká dementní prostě korespondenční vysoká škola právnická, jo, takže jakože to nemá žádnou váhu, jo, a on prostě jako furt se pohybuje na hraně toho jako vlastně zákona,
že mnohdy ty svoje klienty tak nějak jako, já nevím, něčím vystraší, nebo něco neřekne správně, nebo naopak využije prostě nějakou jako podrazáckou takovou jako techniku, jo, a tím to jako vyhraje. Teď spor s jeho přítelkyní, která vlastně, takový tichý spor, která vlastně jako je taky právnička, taková jako čestná v 90% případů, a v 10% případů buď to prostě spolupracuje prostě s ním na nějaký jako sviňárničce, nebo jako uzná, byť třeba mlčky, aniž by mu to jako úplně řekla do očí, že ta jeho sviňárnička fungovala líp než ten její jako skutečný správňácký přístup, jo, ale taky je to velice složitá osoba psychicky, jo, a tak. Takže se to hrozně mele a do toho tam je právě to pozadí jako vzniku toho impéria Gustáva Fringa, na kterého jsme měli vzpomenout, který tam pak vaří ten metamfetamin, teda respektive pro něj vaří ten Walter White, jo, s tím svým Jessem, s tím kámošem. Takže se to do sebe tak jako spojuje, zakusuje teď už a je taky jako zajímavý a vlastně už si slíbili, že jo, ty herci, co hráli právě Mistra Whitea a Jesseho Pinkmana, tak že budou právě i jako v těch dalších posledních dílech tohohle z toho taky vystupovat. Tak se na to jako těším, takže to mě jako dělá radost, to se mi líbí, jinak vlastně nic, jako i formule jsem zase sledoval prostě z záznamu, i když to byly večerní formule z Kanady, takže tam vlastně jako nic extra. To jsem vlastně chtěl říct, že jsem to tady i skrz toho, že vy jste oba dva fanoušci formule, tak jsem teda po letech, po strašně dlouhých letech, jsem si pustil nějaký přenos toho. Vlastně ještě to běželo, ta Kanada, jak běží, docela dobrý čas. No. Teda jsem to pustil tom v 8 hodin, že běžel závod, to, ten závod. 7, myslím, no. Takže jsem na to koukal až jako u vytržení z té televizní televizní produkce, která mi přišla úplně neskutečná. Jo, mají to vymakaný. Mají prostě ta infografika, která tam je super, prostě v každý moment, která ti poskytuje momenty, takový jako detaily, jo, co dostáváš. To je jak ze hry, prostě všechny ty vidí věci, co vidíš, prostě otáčky, jak moc mačká plyn, brzdu, co má, co nemá. To je to dobrý. Jako síla. A potom vlastně mě nadchlo i ty záběry teda přímo z toho kokpitu. No, teď přímo z té helmy, jak tam je vidět, že tam má prostě ten ochranný prvek před sebou. A ty vole, bych se na to vysral. Ale oni právě říkají, že to jako věc, kterou asi ten mozek obejde úplně. Jo, protože oni stejně jako, oni říkají, my dopředu vidět nepotřebujeme. Jo, to je prostě takový to jako jejich. Jo, že prostě my potřebujeme do zatáček, jo, a to je jako celý. A jo, zbytek jedeš prostě na nějakýho jako autopilota. Samozřejmě asi u předjíždění je to asi fajn vidět, ale i tak tam tu formuli vidíš. Jo, tak on si může tu hlavu nahnout. Podívá se. Ale vlastně jako já myslím, že jsem i jako čet nějaký rozhovory o tomhle v průběhu let, kdy to Halo funguje. Ono to je pár let doslova, jo, nebo kdy tam je jako povinnou součástí. A vždycky prostě říkali, jako, že to ten mozek úplně vytěsní, lomeno, že jim to vlastně vůbec nějak jako nevadí. Kdyby tam nebylo, asi by to bylo lepší, ale zase by to nebylo tak bezpečný, a prostě to navržený jako díky tomu. Takže formule jsem taky neviděl, ale o víkendu jsme vzali Leontýnu poprvé na kolo. Protože jsme jí koupili sedačku dozadu, tak jsem jí namontoval na svoje kolo, posadili jsme jí do toho, taková ta klasická, prostě co je jako vzadu, jak tam ona sedí, takový to vymodelovaný to celý to sedátko a prostě nějaký bezpečnostní prvky a na nohy a dá se to i jako položit, kdyby se jako chtěla spát, že pojedeme jen tak jako prostě v neděli ráno, než bylo sluníčko, kousíček prostě jenom se jako projet, jestli jako bude řvát nebo se jí to bude líbit v podstatě, to bylo jako smysl to vyzkoušet. Tak celou cestu říkala heky, pak mi prostě jako vrtala dozad prstama, nebo jako hezký, že? Jo, pak mi vrtala prostě dozad prstíčkama, jo, křičela táto, auto, všude prostě auta, hrozně si to líbilo, takže jako usoudili jsme, že to je dobrý. Hřvát samozřejmě. Třeba volala, že máš zastavit, že se strašně bojí. Hele, to by začala plakat, si myslím. Myslím, že poznám reakci, kdy se Leontýně něco líbí a kdy se bojí. Řvala jako tour v momentě, kdy jsme samozřejmě zastavili jsme u takového jako pískoviště a nějaký houpaček. A protože jsme neplánovali tam být dlouho a chtěli jsme se jako hnedka vrátit zpátky de facto za pár minut, tak jsme jí za pár minut jako vzali pískoviště a houpačky. To bylo hodně špatný, to bylo hodně jako řev, to se jí vůbec nelíbilo, ale jsme přejeli most a už zase byla v pohodě a zase koukala ven a zase mě dloubala prstama, takže byla určitě spokojená. Takže to se mi jako líbilo, že se jí jako... To moji kluci vždycky spali okamžitě. Jako hnedka jak jsem to rozjel třeba, já jsem většinou jel v těch brdech do kopce, tak to bylo pro mě hodně jako náročný. Chápu. A jsem si říkal, kluci, musíte mě povzbuzovat, ne, ty hned usnuli prostě. Čekal jsem, že to bude třeba náročný ve smyslu jako nějaký, ne rovnováhy, ale jako těžiště. Jo, protože ono je trošku vysoko, je, jo. A ona váží, já nevím, 8 kilo, jo, 8,5. No, takhle prostě. Máš to třeba 5 kilo minimálně váží ta.
No jasně, ale... taky něco váží. Takže jako jsem měl vlastně jako ne strach, jenom jako vnitřně nějaký pocit, že to hodně poznám. Jo. Ale vlastně jsem to skoro necítil nějak, jako během toho řízení. Jenom třeba, já nevím, když jsem jako se rozjížděl, nebo pak když jsem brzdil poprvé a neuvědomil jsem se to, tak jsem zabrzdil a dítě jako jelo dopředu, zastavilo se samozřejmě o ty popruhy, že jak to Markéta říkala. A pak nějaký jako rychlejší změna směru, tak ona jak jako až na konci, jo, tak jako vlaje trošku. Jo, při nějaký jako, když já nevím, jsem se chtěl vyhnout kameni, který tam byl na, jako na cestě, aby jsme ho jako nepřejeli, byť by se nic nestalo, tak jsem takhle dělal jako řidítkama, tak jako malinko, a to dítě tam prostě úplně jako zamávalo, jo, ale ještě pohodě. Si nemůžeš v tom kopci jako zvednout ten zadek a jako šlapat ve stoje, to je dost jako... To jsem ale udělal, a bylo to v pohodě. Šlo ti to, protože normálně nemůžeš takový ten fakt jako... Tam totiž jako, šlapeš hodně. Co jsme jeli my, tak tam byl takový jako most, který je prostě, není rovně, ale prostě jako kvůli statice, nebo kvůli prostě nějakým výpočtům, tak jako do kopce, když jsme jeli zpátky, tak jsem si tam jako, se postavil do těch šlo. Tak to máš asi nějaký lepší typ. Nějak mi to nevadilo. No a to je v zásadě všechno. Víc jsem toho jako nestih a nezažil. Hrál jsem ještě dost Diablo, ze kterého doufám, už na konci tohoto týdne můžeme konečně udělat nějakou recenzi, dneska to nevyšlo, ale ještě jsem to vlastně jako dost hrál, hodně na mobilu, jsem jako tu druhou část toho hraní hodně strávil na mobilu. Vlastně pořád doteď nevím, jak to budu hodnotit, jo. Prostě těžký, ale o tom se teďka tady hecky, no. Hecky, dáme tomu hodnocení hecky a je to. Přesně. No a protože jsme to nestihli ukončit, tak já vlastně nevím, tam jako zůstala ta část, kdy jsme to jako, to se vlastně nenahrálo, že jo. My jsme totiž jednou ukončili, ale já jsem měl takovou... Jo, dáme to zase jako vždycky se stroboskopem z Falloutu, mým oblíbeným. Jasně, přesně. Obraz prostě takže to, co... bez zvuku. Teda oni zvuk, jste nepřišli, ale... přišli jste o loučení maximálně a my ho teďka nahrazujeme, takže v pořádku. No, tak se musíme ale rozloučit ještě. Takže znovu, tak mějte se hezky. Hezký pondělí a úterý a nový týden. Jo, přeju vám taky. Já teď se dám do auta, odjíždím směr Itálie, střed Itálie, takže mě teď čeká 10 hodin za volantem. Tak to mám pěkný. Jsi vyspalý? Příště si to tady užijte s Petrem. Přesně, no, když to takhle doplňujem, tak můžeme zatýzovat, že pokud se nestane nějaká nepředloženost, tak přijde Petr. To je hezký. To je hezký. Tak jo, tak máte všechno, co jste měli vědět a my jdeme pracovat dál. Ahoj. Čau. Ahoj.